Ahoj, posloucháte podcast Hodinky 365, pokud posloucháte na YouTube a jestli posloucháte na jakékoliv streamovací službě, tak vás vítám na 365, já jsem Dominik, čau čau. Ahoj, já jsem Matěj a dneska tady máme velice speciálního hosta, kterého už jsme jednou viděli, ale viděli jsme se přesně naopak. Vítáme tady Honzu Dvořáčka alias Trailrana, alias moderátora podcastu Makej vole, ale jinak je to ultraběžec, bývalý boxer, bývalý sjezdař. Skialpař, ty on toho udělal tolik, že už ani nevím, co o něm ještě všechno říct, ale jinak je to velký milovník Sunta a dokonce novodobý milovník Garminu a produktu Apple. Takže to je pravda, vítáme tady Honzu Dvořáčka. Ahoj Honzo. Čau. Ještě zapomněl na Skyrunnera. Jo, teda Skyrunnera velkýho. Podcastu o mě mluvil jako o Skyrunnera. A teda velikého milovníka závodu ještě Skyrace, takhle to musím říct ještě. Jo? Takže... Já mám rád přes Poláky. Tak nazdar a naše základní otázka. Jaká byla cesta z Lanškrouna? Cesta byla skvělá, ale nebyla z Lanškrouna. Já jsem ze Svitav, ale všichni si myslí, že jsem z Lanškrouna. My jsme si to mysleli taky. Vím, že to Honza říkal ještě teď předtím a my jsme to podělali. A vy jste si to zapomněli přepsat. No, tak to nevadí. Taková chybička na začátek, to je jedno. Každopádně, ten úvod byl takový velice dlouhý a ty si sám ještě dodal, že jsi byl teda Skyner, tak je ještě něco, co jsme my zapomněli, co by si ty chtěl ještě dodat do toho úvodu, že bys tak trošku jako narcisticky ještě dodal. Jo. Já jsem to řekl tak jako s nadsázkou toho Skyner. Protože Michal Cvetanov, když to se mnou točil, tak já jsem mu říkal, ty vole, hlavně prostě ať z toho nevídu jako nějaká hvězda běžická, nebo jako, já jsem normální borec, který jako spíš by se to dalo nazvat, že dělám turistiku, než jako nějaký běh. Ne, to bude dobrý, jako, a pak vydal ten podcast. Tak jsem ty vole se plást do čela. To je vůl. Nebylo to sranda, ale jako tohle teda. Pak nám ta titulka, že Skyrunner Jan Vořáš. Jo, že? Ok, každopádně, ještě než dáme ten sport, protože jsi Skyrunner, že ano, tak rozebereme, co vlastně děláš, protože ty jsi měl a máš celkem pestrou pracovní kariéru a na začátek mě zajímá, protože my jsme někde se dočetli, že tebe kdysi vyhodil kamarád z práce, nebo něco takového, tak můžeš... Kde jste se to dočetli? Nějaký nejmenovaný Google to říká, víš co? Kecej. No jasně. Tak každopádně, když jsme to našli, to tam někde musí být, tak můžeš to nějak rozebrat, nebo jestli o tom nechceš bavit, tak samozřejmě. Ale jako můžu to rozebrat. Já jsem někdy od 12 nebo 13 let jezdil na horském kole. To vy dva podle mě jste ještě nebyli na světě. Jo, pusel nás. Bum! Někde rok, tyjo, 92 si myslím, 92. Ano, to jsem skutečně ještě nebyl na světě. Okay. Potvrzujeme po hypotézu. Tak já jsem měl Velamosku v té době, kdy jako jiný horský kola nebyly. A nebo zde byly čorky z Německa. Ale na to jsem neměl prachy. A jezdil jsem na horském kole a kámošil jsem se vlastně s člověkem, který vlastnil firmu Ultrasport ve Svitavách, která už asi neexistuje. A ta firma vozila horský kola Klein, který vy možná znáte Klein. Jo. Já nejsem moc přes ty kola, takže... Klein byla úplně legenda, že? První hliníkový kola. Ano. Jo, ten, kdo neměl na Kleina, tak si koupil Cannondale v té době. Jo. Ne, tak to fakt bylo, jo, to byl úlet. No a vozili jsme helmy Med potom a pláště Continental a tak dál. A vymysleli jsme vlastně, nebo on vymyslel značku Senzor, spodního prádla, vlastně funkčního. A já jsem u něj leta dělal a pak nějakým způsobem jsme se nepohodli a on mě jako vyrazil. No. To je celý. Ale každopádně pro tebe to byl takový jeden ze zlomových momentů, protože potom se zživil jako manažer hned několika významných sportovců, mezi ně patří třeba i Katka Neumannová, o které si napsal někde, že by to dokonce jako všechno, co jsi s ní prožil, jako vystačilo na napsání knihy. To bylo hned potom, co jsi skončil právě v tom ultrasportu, nebo jak to teda bylo? Hele, to bylo jako asi minutu potom, co jsem skončil ultrasportu. Protože si musím promyslet, co můžu říct a co nemůžu říct. Ne, můj tehdejší Skorotchán měl firmu, která vlastně řešila tyhle ty manažerské nějaké činnosti. A když se to dozvěděl, nebo nějakým způsobem zatím i trošku byl, on už to věděl dopředu, že mě vyhodí, tak... Nedomluvil tak... to náhodou? Cože? Nedomluvil to náhodou? Ne, nedomluvil. Ale jako...
prostě pomohl mi v tom, protože už se k tomu schylovalo a byla to jako hodně nepříjemná situace. Takže já jsem prakticky jako skončil tam a hnedka jsem měl práci u něj. On říkal, jo, v pohodě, pojď, běž se domů převlíc a prostě odpoledne přijdu do práce. Jo. Takže jsem tak nějak plynule navázal. No. Nicméně je to přesně, jak říkáš, jako byl to, nechci říct zlomový okamžik, ale jako i ta práce v tom ultrasportu byla úplně fantastická. Když jsem někdy od 14 tam někde brigádničil, opravoval kola a vlastně jsem viděl, jakým způsobem ta firma funguje, protože tam dělali, já nevím, 3 lidi nebo co. Takže prostě zviděl. Ve 14 jsem viděl, co to je faktura, jak funguje DPHčko, co to je velkoobchod, co to je malobchod, kde se berou prachy a tak dále. Jo. Takže to byla jako velká škola života. No. Takže tam už si nějak položil všechny základy toho, co teď používáš dodnes. Na tuty. Tak on, on vlastně ten majitel toho ultrasportu, jmenuje se Milan Jurka, myslím, že to můžu říct, jako my se... Nechci říct, že se kamarádíme, ale zdravíme se. O tom, co jsme se pár let zdravili. Zdravíme Milana. On v té době jako koupil třeba Meka, někdy v roce 93, kdy tady všichni měli nějaký 386 a čukali tam v DOSu nějaký příkazy, tak on koupil Power Maca, myslím, že nebo jak se to jmenovalo, a to už mělo normálně nějaký ten jakože systém s oknama, mělo tu kuličku, že, místo myši a tak dál. Takže já jsem na tom v té době dělal nějakou grafiku, nějaké štítky prostě. My jsme vozili tenkrát Synchros ještě z Ameriky a nějaký tyhle ty, jakože v té době garážové značky. Takže já jsem k tomu dělal nějaké grafické věci tady dle v tom, někde ve 14 letech a pak jsem jako... Vždycky jsem byl celý den ve škole, měl jsem výpočetku, tak tam jsem něco ťukal v té 602, pak jsem přijel domů a šel jsem jako do ultrasportu a tam jsem odevřel Meka a posunul jsem se o 100 let dopředu. A... jo. Takže to si myslím, že byla jako obrovská škola života tohleto. No. A pak vlastně ta další fáze s tou Katkou a s těma sportovcema tak taky jako... No. A vlastně, když si to vezmeme, tu hustou časovou osu, skončil z jedné práci, hned si přišel do druhé, tak hned si začal spolupracovat vlastně s těma lidma, nebo? No, tak já jsem se s Katkou znal už předtím, protože, jak jsem říkal, to byl můj skorotchán, takže já jsem jako už měl za sebou nějaký svěťáky, jako ižerský a zlatý liže a nevím co. A myslím, že i na mistrovství světa už jsem tenkrát byl 2003 ve Oldifiem s nima. Takže jsem se s nima znal a viděl jsem, jak to chodí i tam. A v té nové firmě jsem chvilku, už ani nevím, dělal jsem tam nějakou podržtašku nebo co. A oni pak vyrazili toho tehdejšího manažera, vlastně Katky. A ten můj skorotchán tehdejší byl takový jako dost rázný, tak si mě zavolal a říkal, tady máš telefon, tady je auto, tady je počítač, prostě jseš manažerem Neumannové, budou ti volat novináři, budeš dělat tohleto a jedem. Jako, jedem do Prahy a týden nebudeš doma. A, já si myslím, že když řekneme, že tě hodil do vody, ještě slabé slovo. Ano. No to, no. Ne, jako on házel do vody a ještě ti držel hlavu. Já myslím, že letěl vrtulníkem nad oceán, tam tě hodil do nějakého obrovského množství žraloků a tam bychom to asi mohli. Vrtulníkem jsme lítali, to máš. Ne, tak to bylo, jo. Jako. A bylo to skvělý, jako dneska bych to nedal psychicky vůbec, ten tlak, který tam probíhal v té firmě. Ale tenkrát, jak říkám, jsem prostě... Já jsem neměl co ztratit, byl jsem mladý, prostě bydlel jsem tam někde u babičky, že jo, skoro jsem tam vlastně nebydlel, bydlel jsem v autě, jo. Prakticky pořád na cestách, takže to byla úplně pecka. A tak můžete třeba nějak rozebrat, jak vypadá taková, jako, protože mě by to hrozně zajímalo, jak prostě vypadá jako manažerská práce jako u Katky Neumannové, protože ty jsi někdy uváděl, konci si kupovali plínky pro její dceru, že si vlastně... Já jste hodně googloval. jako jsem říkal v nějakým rozhovoru. Jo, říkal. Ale úplně prehistoricky. Ještě nebyl internet, jak se to tam dostalo. Ale bylo to otištěný dokonce, myslím, normálně oskenovaný jsem to našel někde. Já jsem taky... Ale tak každopádně, jak teda vypadá třeba takový jako typický den jako manažera u Katky Neumannové, anebo třeba vypadal úplně třeba atypický den, kdy si stavíš nějak. Staneš, sluha ti donese snídaní, že jo, do postele, prostě řekne ti, že ti přeleštil... tvojí Panameru. prostě nic nenormální. OK, teď jsme se povedli o tom, co se dělo Katce Neumannové, ale co se dělo tobě. Jo. Jako, oni o tom psali, že jsem manažer, ale já jsem vlastně jako... Já jsem chvíli s Katkou i bydlel v Praze na nějakém bytě. A je to přesně, jak říkáš, já jsem prostě řešil... plinky pro Lucku, která se tenkrát narodila, až po nějaké jako zařizování smluv se sponzorama, s lyžařským svazem, že jo, se kterým se tenkrát válčilo. A dneska vlastně taky válčí ty sportovci pořád o nějaké reklamní plochy.
a zařizoval jsem ubytko, když se jezdilo třeba na tour desky, tak jsem prostě přes léto dvakrát, třikrát celou tu trasu objel autem. Podíval jsem se, kde jsou jaký hotely, sebral jsem informace o ubytování, změřil jsem časy těch přesunů třeba a tak dál. Prostě řešil jsem kdy do kdy tam budem a tak dál, takže jako řešil jsem, co bylo zrovna potřeba. Takže jako fakt prostě od A do Z, od time managementu po všecko prostě. A byla třeba silnou podstatou toho, že jsi říkal, že jsi jako všechno jako plánoval, přesuny a tak dále, kde budete spát a tak dále, tak byla vždycky jako nějakým problém třeba diskrétnost, jak už řešilo se to, nebo ne, jakože třeba, já nevím, když samozřejmě někde řekne, že přijde Katka Neumannová a tak dále, tak prostě nechceš, aby tam otravovala hromada lidí nebo tak, tak bylo to třeba složité tak nastavit, nebo jsi to vůbec neřešilo? No, řešilo se to hodně a myslím si, že to byl jeden jako z těch základních pilířů toho jejich úspěchu, nebo jak bych to řekl, že ona vlastně byla odstřižená od novinářů prakticky skoro celý rok. A ty novináři jako věděli, že když něco potřebujou, tak musí zavolat mě. A já jsem psal celý rok seznam, kdo co chce. A pak jsme třeba dvakrát, třikrát za rok se do toho seznamu koukli a udělali jsme třeba tři takový jako media dny, kdy jsme řekli, Katka bude v Praze, takže prostě přijeďte tam a tam, můžete udělat rozhovory. A mezi tím se pak řešilo občas jako operativně, když bylo něco potřeba. Jo. Ale ta Katka byla odstřižená prostě totálně od médií, aby měla klid na ten trénink a mohla si v klidu fungovat a nemusela na to myslet. No. Ale bylo to strašně individuální, protože jako tohle vyhovalo jí, ale zkoušeli jsme to tenkrát třeba pro Martina Koukala a tomu to nevyhovalo vůbec. Jo. Já si pamatuju, když jsme byli 2005 v Oberstdorfu na mistrovství světa, tak on zajel nějaký závod, myslím, že moc se mu to nepovedlo a přišel tam za náma docent Kolář, tenkrát, který s náma vlastně vždycky jezdil po těch závodech. On tam byl na nějaký jako časový úsek, po který mohl, protože on je dost jako zaneprázněný, ale byl tam s náma třeba 3-4 dny vždycky a staral se o ně. A on tenkrát na toho Martina koukl, tak jako mu šáhl takhle na ramena a to a říká, no vy ho prostě musíte dát zpátky mezi ten manšaft. A my jsme říkali, jak to víš? A on říká, no, on potřebuje prostě mít tu zábavu, on potřebuje povídat, on potřebuje jako si dát to pivko a tak dál. Ale tady je zavřený, on zde má sice luxus, ale prostě nemá to komu vyprávět. A já jsem říkal, a jak jsi na to jako přišel? A on říká, no, on má úplně tvrdý ty prstní svaly tady. Je vidět, jak je prostě zaťatej tady s váma, jo, a on se potřebuje uvolnit. Jako už nějaká psychosomatika. Jo. Takže jsme ho odvezli mezi manšaft a on pak za 3 dny vlastně byl, myslím, že třetí s Dušanem Kožiškem že na tom týmovém sprintu. No. A prsa povolili? To jsem nekontroloval. Možná Kožich na pokoji. Já myslel, že to potom Honza převedli na Katku. Katko, dobrý, povoleno. No shit, to nevím. O tom nic nevím. Co jsme si Řevokou říkali o té diskrétnosti. Tak jako. Každopádně ta časová osa teda, ta byla taková, že teda ty jsi 92 začal asi nějak spolupracovat s tím kamarádem v tom ultrasportu a potom asi přelom milénia, tam si asi začal už nějak klaškovat s tou manažerskou prací, ne? Nebo jak to no, máme? Já si myslím, že 2003 jsem končil jako v tom senzoru a pak jsem šel dělat ke Katce. A tam si dělal dokdy? A tam jsem dělal do 2008, kdy vlastně Katka 2007 měla poslední závod, že v Sapporu, skončila. Já jsem si pak našel nějakou práci a asi 2 dny předtím, než jsem měl nastoupit, tak mě Katka volá a říká, hele, vypadá to, že budeme dělat mistrovství světa v tom Liberci a prostě nechceš tam jít taky. My tam potřebujeme někoho, koho známe a tak dále. Já jsem říkal, ne, nechci. No a za 2 dny jsem seděl v autě do Liberce. To jsem taky četl. Ale pojďme se ještě vrátit teda před rok 2008, protože samozřejmě všichni víme, co bylo v Turíně roce 2006 a víme, že jsi tam byl taky a že na to máš určitě dobré vzpomínky, tak se klidně můžeš rozpovídat. Jste mě trošku zaskočili tady tohle historii. Ale každopádně nejsme si jistí, jestli máš vzpomínky na oslavy potom. Jo, já jsem řídil, takže moc ožralej jsem nebyl. Jak jsi řekl, já jsem řídil, moc ožralej jsem. Ne, ale to je pravda. Ale ne, že spíš jako Žino Majevičově řekl, já jsem řídil, tak jsem nepil. Já jsem řídil, tak jsem moc ožralej nebyl. Jako Katka, když vyhrála, tak vlastně ten závod se odehrával v Pradželátu, který byl asi 100 kiláků od Turína, někde mezi skálama, kde nic nebylo. Jo? A ty ceremoniály pak byly večer v Turíně na náměstí.
Takže my jsme večer jeli v koloně policejní, kde jela vlastně, kdo tam byl? Kovalčík, Kovalčíková a Čepalová, že jo? A my jsme jeli vepředu, nás vedlo policejní auto, za náma jelo policejní auto, mezi náma jeli policejní auta. A my jsme jeli prostě v tom našem bavoráku a mě zezadu podávali jako flašku Moeta, že jo, celou cestu, jo. A vydržel, že? Takže, jako nechci říct, že jsem se ožral, ale párkrát jsem napil. Tak tam je povolená hladinka, ne, v Itálii? Jo, v Itálii, jo, jo. A nebo takové to, tyhle, doby mi dal dýchnout, že vole, vezu v autě Neumannovu. Mezi policajtama. A to musím být docela vtipné, že jako, když sedíš v autě, řídíš, okolo tebe jsou policajti a ty si ještě jako přihneš prostě to. Ale v Itálii tohleto, jako já nechci tím říct, že piju za volantem, v žádném případě, jo. To bylo jako poprvé a naposled. Promlčeno. Když se něco jako stalo. Přesně, už je to strašně dávno. Ale ta Itálie, tam tyhle věci prostě procházely. My jsme třeba měli akreditace na nějaké naše sportoviště, ale chtěli jsme třeba tenkrát na sjezd kombinace, kde jel Buddy Miller ještě tenkrát. A my jsme tím autem přijeli normálně na tvrdo k vjezdu do toho areálu, kde v té době řádil nějaký terorismus, takže tam měli rentgeny a všude, prostě karabiněry, vojáci a tak dál. A zastavili jsme a oni jako co, a my se ukazují akreditace. A oni začali brblát, jako že nevědějí, jestli tohle. A my jsme šáhli dozadu do kufru, dali jsme jim dvě basy Plzní, co jsme měli od olympijského výboru od značky, že jo. On říkal, jo, dobrý. Takže my jsme si takhle třeba dojeli přímo pod tribunu, tam se ani nesměl parkovat. A my jsme zaparkovali pod tribunu, prostě ušli jsme 20 metrů, sedli jsme si na tribunu a koukali jsme na sjezd a pak jsme jako domů. Jo. A kdyby tak ti teoristi tehdy věděli, že kdyby jim dali dva paky Plzní, že projedou taky. Jo, říkám, kdybych měl jako v kufru nevím co, tak to tam provezu. A takhle se to tam jako po Česku dělalo běžně. Nebo takový to Ital podle mě vůbec nezná, jak na diskotékách, že se dřív dělalo, že skoupil lístek, kámoš ti ho dal, ty jsi ho dal do kapsy, prošel, dal svou kámošovi venku, protáhl ho, a takhle protáhl asi 10 lidí tenkrát na ten mistrovský, nebo na ten závod, kde Katka byla zlatá. Jo. Takže Italové neznali tady tohle české techniky. Taloši vůbec nevěděli. Já jsem chodil asi týden na akreditaci Lucky Neumannové, že jsem měl tady fotku miminka. Jo. Mám někde vypocený, že vám to pak klidně pošlu. To je bomba. Tě. Tak ale jestli tu máš tu fotku, to nám musí poslat, protože tady musíme teď přidat. Přesně jako, tak, to budeme rádi. Přes obraz. Každopádně, už jsme z toho docela vytěžili, nás to hrozně zajímalo, jak to bylo s tou Katkou Neumannovou. A abychom pokračovali naší časové ose, tak ty si potom asi začal dělat online marketáka, nebo asi se možná učila tak trošku dělat už to, co děláš teď. To nebyl internet ještě. tak ne online marketáka, ale možná marketáka. já jsem se motal kolem marketingu, že kolem sportu, a v té době se začal, vlastně když jsem byl v Liberci, tak se začal rozjíždět internet a nějaké jako onlineové věci. Lidi začali zjišťovat, že se dá hledat na nějakém Google a na Seznamu a že se to dá oblbnout. No a když jsem končil v Liberci, tak jsem byl potom rok doma. Nemohl jsem najít zaměstnání, říkám zcela na férovku. Potom, co se v Liberci dělo, že jo? Byl jako průser. Ale my jsme docela mladí, víš mi. Ale, no jasně. Tak jestli nám to můžeš trošku osvětlit. Ten průser? No. Tak průser, tam šlo o to, že ty média to dost převrátili, že tam se děly nějaké jako finanční machinace, ale ty machinace se prostě dost často děly, nebo většinou ty velký průsery, podle mě, co jsem slyšel, se děly na úrovni nějakého kraje a tak dál a neměli vůbec nic společného s organizačním výborem. Mm-hmm. Jo. A pak tam teda zůstala asi nějaká rána za organizačním výborem a to nevím, jak bylo, protože já jsem rok před tím mistrovství světa jsem vlastně odešel, protože prostě se mi to úplně nelíbilo, co se tam děje. No. Mm-hmm. A víc vám k tomu neřeknu. takže rok teda potom byl doma, si říkala. Takže pak jsem byl rok doma, jasně, a neměl jsem práci, protože jsem jako předtím dělal v Liberci. A koupil jsem si počítač tenkrát domů, iMaca, ještě ho mám doma. iMaca z roku 2007, to bude mít jednu hodnotu. A rok jsem ležel na internetu, tenkrát tam vytáčeným připojení ještě. A studoval jsem tyhle ty blbiny, jen tak jako mě nenapadlo, že bych se tím mohl živit, že jo, ale prostě mi to zajímalo. A dělal jsem nějaký webový stránky tenkrát, nějaký prostě PS padu ručně. A řešil jsem, co budu dělat, no. A to si docela přiběhl dobu, ne, protože jako jestli to byl ten rok 2007,
A tohle bylo 2.8, 2.9, no. No tak asi už jsi studoval marketing, víš co, a takové věci, tak to bylo docela... Protože u nás ten boom toho marketingu byl možná, online marketingu ten obrovský, jako byl asi o dost později, takže to bylo jo, asi... Jo, nemyslím si. Jako 2.9 začala finanční krize, že jo? Mm-hmm. A v té době nastal podle mě to, v tomhle oboru boom, protože ty firmy okamžitě škrtly všechny printy, inzerci, tištěno, billboardy a tak dál. A začali to vrážet do internetu, protože když do toho něco vrazili, tak se strašně jednoduše změřilo, jestli to fungovalo nebo ne. Mm-hmm. A ještě to byla doba, když šel oblbnout relativně dobře Google a velice dobře a rychle Seznam. Mm-hmm. Jo. Si pamatuju, když k nám přišel borec, který dovážel autobaterie a on říkal, mám tady dva kamiony, prostě autobaterie potřebuje prodat. Jo. A začalo mrznout a my jsme udělali takzvaný SEO, že jo, tenkrát mm-hmm. prostě se dělali nějaký patičkový odkazy a tak dál. A frajer za 3 dny byl první na slovo na autobaterie a nabíječka autobaterii a objednával další kamiony, protože je prostě za 14 dní vyprodal, jo, oba ty kamiony. Takže v té době se děly tyhle ty věci a rozjížděl se vlastně S-Click v té době, Google AdWords se to tenkrát jmenovalo, dneska se to jmenuje Google Ads. A pamatuju si, že v té době jezdil jsem po školeních různých a v té době jezdili na ty školení kluci z jakési heuréky. Na SEO, školení. A já si říkal, ale... Heureka, co to je za nás? A ona v té době heureka byla slučená ze dřeva a kamene a vypadala úplně šíleně. Ale ty frajeři to dělali velice dobře. Jo. Oni chodili na školní SEO a když si všimneš, tak dneska něco hledáš a ve výsledcích vyhledávání Google je dost často nahoře heureka, jo, protože to mají fakt jako poladěný a moc dobře věděli, proč to dělají. A ještě bych se vrátil teda k tomu ultrasportu, když jsme tady u toho tématu, a k tomu Milanovi Jurkovi, který tenkrát si pamatuju, že někdy v roce, to mohlo být třeba 98, tak stavil barák. A potřeboval ledničku, a potřeboval pračku. A furt jsme někde jezdili po krámech a do Brna se jezdilo, že a tak dál. A on říkal, ty vole, kdyby existoval nějaký web, kde bys prostě měl napsaný, kdo to kde, za kolik má? Ne. Tak jsme sedli a hodili jsme to na papír a začali jsme vymýšlet, jak by to mohlo fungovat a tak, jo. A tenkrát nebyly ještě e-shopy, nebo začínaly e-shopy. A my jsme to chtěli na kamenný prodejny, aby se chtěl kam zajet, prostě a za kolik to tam má, jak by za to platili. A pak měli jsme jednou kámoši, co dělal v Seznamu, a tak jsme mu volali a říkali jsme, hele, co by stál takový jako web a server? A on říkal, o, to by stálo aspoň 100 tisíc. A my, tak nic, a šli jsme do toho, ne. A my se vymyšleli v té době heuréku vlastně, první... nebo zboží, CZ, ano. Nebo něco takového. Teď se zase vracíme k tomu, že... Bych tady dneska neseděl, kluci. No právě, vracíme k tomu, že Seznam to potom zavedl, že? Takže... No. Ne, spíš se vracíme k tomu, že kdyby toto se stalo skutečností, tak i to, co si říkám s tím sluhu a panameru, tak by se stalo skutečností. To asi jo. A mimochodem, jak jste říkali, že jste to napsali na ten papír, všechno, co vás napadlo, tak nenechal si třeba ten papír na tom školení toho SEO? Takže ty jsi byl vlastně ale takový prapůvodce prostě marketingu v Čechách, když se to tak dá říct, že jsi byl u toho začátku. To, no jako prapůvodce asi ale byl jsem u toho. Už máme titulku. Prapůvodce marketingu v Čechách, Jan Moráček. Nebo skutečný zakladatel heuréky. Skutečný. Sram to ukradl. Praotec heuréky. A to by se tím byl takový titulek, ne? No ale každopádně, to mi docela zaujalo, tak tohle téma, protože ty k tomu máš dost přispět. Já vím, že to je vlastně úplně nahony vzdálené to, o čem bychom nějak předpokládali, bychom se mohli bavit, ale... Beru si za to 1500 bez DPH za hodinu, za takovýhle konzultace. Ne, spíše, že v tom 2009 a člověk by nečekal, že bylo i spousta lidí, kteří z toho roku jako dokázali dost vytěžit, protože se fakt přesunulo jako z té tištěné inzerce jako do toho online. Jo, a v té době bylo jako fakt jednoduché, jako, když to řeknu, by jako obechcat ten algoritmus, tak z toho jako spousta lidí hrozně benefitoval, ačkoliv se to jako nevybízí ten rok, že by někdo mohl tak silně benefitovat. No, bylo to tak. Což je ale jako vlastně ta krize přinesla teoreticky potom hojnost, kvůli tomu, že se najednou začalo prodávat ve větším množství, jelikož začal fungovat jako ten online. Takže... Jo, my jsme odmítali kšefty prakticky v té době, protože každý to najednou chtěl, jo. Ale bylo to stejně jako v téhle krizi, třeba, která teďka je, tak předtím my jsme oslovovali nějaký lidi, kteří to nechtěli. A najednou to začali chtít, když už bylo pozdě. Jo? A myslím si, že to samé se začíná dít teď. Nebo začalo se dít v době toho covidu, když se zavřely ty krámy, že spousta těch klientů třeba nechtěli ten e-shop nebo nechtěli investovat do toho nebo online marketingu. Ale ve chvíli, kdy se zavřely krámy, tak oni najednou jako
Řešili, co s tím, ale ty, co to dělali kontinuálně po leta předtím, tak byli v pohodě. Tak se to prostě ten biznis přesunul jen tam, kam měl, jo, do toho onlineu a bylo to. No. Takže já vždycky říkám, že je potřeba na tom makat jako pořád a leta a mít nějakou jako dlouhodobou vizi a hlavně náhradní plán. No. No a vlastně ty se tímhle s tím zaobíráš dodnes. Jo, jo. A když bychom to tak měli nějak vzít, tak čím se tedy úplně přesně živíš, protože počítám, že to rozhodně nebudou podcasty Makej, vole. Bohužel ne. A bylo by to hezké, že? Hele, já vždycky říkám, že pomáhám mým klientům vydělat peníze, protože když oni je vydělají, tak jsou spokojení a část těch prachů vydělaných utratí u mě. Jo? Což je takový docela dobrý koloběh. No. Takže já se živím digitálním marketingem, který přesouje občas i do nějakých jako jiných marketingových aktivit nebo marketingové komunikace, nebo jak bych to řekl. Mám nějakých pár klientů, který mají e-shop nebo mají web a já jim to spravuju, aby to generovalo v případě e-shopu nějaký obrat, respektive zisk, který neustále roste a tak dál. Takže se starám o zbožáky, Facebook, Instagram a tak dále. A nebo ve chvíli, kdy to není e-shop, ale je to web, tak většinou cílíme na poptávkový formulář. Ta firma nabízí nějaký produkt, který nejde koupit přes e-shop, anebo nějakou službu, tak prostě se snažím honit lidi po internetu, ty lidi, který by zrovna mohlo zajímat tahle ta služba. A v rámci toho je to... To byla věta. Takže ty to děláš, nebo i děláš to, že ty lidi učíš? Neučím to ty lidi. Sám to neumím a neustále chodím po nějakých školeních a něco se naučíš a za týden to je celý jinak. To jsi moc hezky řekl, jestli to poslouchá nějaký tvůj klient. Sám to neumím. Na základ je vždycky tomu klientovi vysvětlit, aby věděl, jak to funguje a proč to děláš. Aby aspoň trošku věděl, proč to děláš. Proč vezmeš prachy jeho a dáš je tady do toho. Jo? A když to pochopí, tak to funguje. Stalo se mi xkrát, že to ten klient nepochopil. A ve finále zjistíš, že vlastně nebojuješ s tím trhem, ale bojuješ s tím klientem a s takovýma lidma nedělám. Neškolím, neučím, nemám na to ani, prostě jako nemám na to znalosti. Když něco nevím, tak chodím na školení nebo si kupuju nějaké webináře, nebo mám lidi, o kterých vím, že to vědějí, tak prostě to udělají za mě. A jak už to marketák, co si tako myslíš třeba o TikToku? TikTok mě děsí. Já o něm totiž nevím vůbec nic. A pořád jsem si říkal, jo, to skončí, jo. Byly, že jo, takový sociální sítě, kdy jako... Jo, třeba Snapchat nebo něco takového. Snapchat, ale teďka skončilo. Před rokem byla ta, jak se to jmenovalo? Ještě bylo něco? Jak se tam mluvilo live? To bylo taková ta sítě pro gamery, ne? Nebo něco takového. Ne, to bylo na pozvánky jenom, jak se to... Clubhouse. Ježíš, no. To jsem úplně zapomněl. To jsem taky úplně zapomněl. To bylo, že někdo ti poslal pozvánku a ty sama si mohl být pouze tehdy, pokud si vlastně byl přizván. Jo, a byla tam místnost a lidi se tam mohli povídat a tak dál. Že, takže vždycky byl nějaký takovýhle boom, nějaké apky a ono to vyčichlo. Jo. A ten TikTok jako měl obrovský boom a bylo to vlastně pro děcka, že, který tam nahrávali pičoviny, prostě, tak musím říct. Ale teď jsem slyšel, že už to tak není v nějakém podcastu. Mám to napsaný na Seznamu, že to budu muset nainstalovat a budu se na to muset mrknout, aby mě náhodou někde neujel vlák. Jo. Já jsem si to nainstaloval před 4 dny. Jo, ty jsi mi to vlastně psal. Já jsem se zlomil, mi to kamarádi doporučovali, říkají, tyhle, fakt jako, že to se první tváří jako hrozná blbost, ten algoritmus tě jako musí najít, ale popravdě já si myslím, že mi ten algoritmus ještě teď nenašel, tak tomu ještě dávám šanci. A pokud mě najde do týdne, tak už se na to vykašlu, protože... Já tomu furt říkám TikTok a nevěřím tomu. Takže... No, nevím. Jako, já pořád nevím, jak to uchopit jako z toho prodejního hlediska. Mm-hmm. Ty lidi tam stráví nějaký čas a jdou tam za tou zábavou a úplně tam nechci vidět tu reklamu. Mm-hmm. Na druhou stranu, ty když jim tam asi natočíš něco dobře a zaujme je to... tak chytneš třeba toho zákazníka v té první nějaké akviziční fázi, kdy on vlastně ani neví, že existuješ, anebo že by to měl chtít, jako to, co ty máš.
Nevím, těžko říct, no. Jako mi docela překvapilo, když tam člověk projíždí tu hlavní zeď a teď tam máš prostě, že Kaufland něco přidá, já nevím, OK, prostě a všechny tady jako firmy, tak by člověk nečekal, že no, OK je ještě jako docela menší, ale třeba Kaufland, že prostě jako někdo takový obrovský, kdo teoreticky jako nepotřebuje reklamu, ale samozřejmě každý potřebuje reklamu, takže tam prostě dělá jako TikToky z pokladny a tak dále. Jenže to je o tom, že ten Kaufland nebo tyhle ty kolosy mají nějaký budget na reklamu a tam sedí nějaká agentura, která to má úplně na háku. A která musí jako utratit ty prachy, jinak další rok ten marketing, ten budget nedostane a dostane menší, že jo? A bude osekaný a tak dál. Takže oni utrácejí dost často za blbiny, jo. Já jako mě se xkrát ten market Davida, vole. jako je to možný. A mě se xkrát stalo, že jsem přišel do firmy, kde přede mnou byla nějaká agentura a ty zjistíš, že ta agentura tam prostě dostávala 100 táců měsíčně a vygenerovala strašnou tunu reportů prostě a čísel a seznam úkonů, který udělali a ta firma ti řekne, oh, oni tady dělali strašnou spoustu práce. A ty se takhle koukneš na ty tržby a ty jsou furt stejný, jako meziroční. A řekneš, no dobře, ale tady se utratilo o milion víc prostě na Facebooku. Ale, ne, ale nikdy se to nevygenerovalo. No, ale co jako? A oni řekl, aha, ty jo. Ne, fakt to se často stává. Jo. Takže ta agentura tam... Problém v těch agenturách bývá podle mě takovej, že tam sedějí nějaký zaměstnanci, který vlastně na tom nemají osobní zájem a nechápou to, že to musí fungovat a vydělat tomu klientovi prachy. A ten šéf jejich, dejme tomu, nebo majitel té firmy, třeba té agentury, tak nemá šanci tolik lidí pohlídat tu kvalitu té práce. A ve finále se děje tady to, no. Že to jako nikomu nic nepřinese, agentura je uživená, že jo? Klient má pocit, že udělali strašnou spoustu práce. No, ale prostě majitel má furt jenom jednu panameru, nemá dvě, jo. Když to řeknu zjednodušeně. No, pojďme dál. A jak do toho teda zapadá Ransport potom? Do Ransport? Té své práce. Hele, Ransport je jeden z mých klientů. Já to klidně řeknu celou historku od začátku. S Ransportem máme ještě 5 hodin, že? Čas jsme říkali. Pohodě. Já jsem před lety, podle mě tak 5, 6, 7 let, nevím jak dlouho, jsem běžel pekelný kilometr u nás se běhá, přes léto vždycky Iskarex tam pořádá, že jo, na Pekláku v Český Třebový. A přišel za mnou nějaký člověk a říká, čau, já jsem prostě Jindra Sedilek, já jsem koupil od Roberta Krupičky ten Ransport a my bychom chtěli u tebe reklamu na Trejranu, ne? A já jsem už jako znal ten Ransport předtím, že jo, to vlastně provozá Robert Krupička. A já jsem říkal, tyjo, vykašli se nějakou reklamu na Trejranu, to ti nic nepřinese, tam chodí 20 lidí denně, jo, jako. A říkal, a co jako? A já jsem říkal, hele, ty potřebuješ pořádný e-shop, poladit Google Ads, Heuréku, tohle, zbožový feedy, ne, a on na mě čuměl, jo. A jsem říkal, stav se zítra do Svitáv, já ti to vysvětlím. A říkal, no, tak jo. No. Takže přijeli, že jo, a zjistili, že vlastně koupili e-shop a nevěděli, co s tím v té době. A od té doby s nima dělám, no. Takže Ransport je jeden z mých klientů, řekl bych největší, nebo jeden ze dvou největší. Dva dny v týdnu tam jezdím do Lanškruna ze Svitav, kde sedím celý den a prostě řeším, co je potřeba. Ale ty kromě toho, což už asi možná zapadá i do toho, co je nám blízko, tak píšeš recenze pro Ransport, nebo jsem tam slyšel, že tam píšeš něco hodně nějaké výbavy a tak dále. Tak zapadá do toho nějak tebou vystudované oděvnictví? To jsi musel čekat, když jsme vytáhli tolik věcí. Jo, jste dobrý. Já mám management oděvnictví. Možná by vás spíš zajímalo, že jsem dělal maturitu na podruhé. To jsme nenašli. Sakra. Měl jsem u maturity se měl 3, 4 a 5, takže to bylo těsný. Takže za plný počet. Víc to nejde. A dělal jsem reparát z angličtiny, kterou jsem teda ale uměl úplně jako podle mě líp než ta učitelka, protože já jsem v té době už jezdil s tím Milanem Jurkovým různě do Německa a do světa, že? Takže jsem mluvil. A to, bylo to celý nachystaný, protože jsem na to kašlal, já jsem závodil na kole. Kašlal jsem na školu a podle mě ten učitelský sbor si řekl, dobře, necháme ho rupnout, ale z angličtiny, aby to pak v pohodě udělal. No. Takže jako těch chtěl jenom dát jako... Takže na podruhé se stejně naučil. No, naučil. No. Já jsem šel vlastně po prázdninách, jsem nastoupil na civilku tenkrát, abych mohl závodit na kole. Tak já jsem se chtěl dostat někde na Duklu vojenskou, tam jsem se nedostal, tak jsem se na to vyprt na vojnu a šel jsem na civilku.
A vlastně tenkrát se měl reparát a já jsem říkal vrchní, já potřebuji zítra dovolenou. Vrchní sestře, já jsem dělal na chýře a na záchrance. A ona říkala, jo, v pohodě. A pak mě říkala, tak kde jsi byl? A já jsem říkal, já jsem maturoval. A ona říkala, tyjo, proč to neřek, nevím, my jsme ti dali volno na úplně. Jsem říkal, boženko. To je jenom maturita. Za dva. Říkal jsem, v pohodě. Nicméně ta škola, byl to management oděvnictví, tenkrát nový obor. Byl zaměřený na marketing, výpočetní techniku, ale šili jsme i papírový kapsy a tak dále. Byla to velká zábava pro pubertiáka. Tak to byla nadsázka. Tam jako muselo být spoustu slečen, ne, na tomhle oboru zase. Bylo to 50-50, jo? Tak nějak. No. To bych čekal, že tam bude více holek. Ale spíš to mělo velký vliv tenkrát pro senzor, jako, že jo. Protože my jsme vlastně řešili materiály, řešili jsme střihy, řešili jsme nějaký dodavatele a tak dál. Včera jsem zrovna někomu vyprávěl, když jsme vybírali dodavatele pro výrobu podprsenek. Tenkrát to byla pecka, jako já v 17 letech jsem jel do Trioli, že jo, největší český výrobce podprsenek. A 2 hodiny jsme tam s designerkou řešili, jak by to mělo vypadat a proč. Jako na nějaké modelce nebo ne? Ne, na modelce ne, jako to bych asi nedal tenkrát. Ale pamatuju, že jsem odjížděl, že byl jsem spocený až na prdel. Ale tam vznikla tenkrát podprsenka senzor první. Hezky. Víte, jako, mě se to líbí, ten design už je dobrý, ale ta modelka má bečka. Musíme zjistit, jaký by to bylo. Kdyby to bylo, ne, radečka. Máš velice teoretický znalosti, jenom pokud si myslíš, že se to dělí jenom na písmeno. Dál. Nechme jiný podcast. Nechme už to tak. OK, každopádně, tak když se vrátíme úplně pro původní otázce, píšeš recenze pro Ransport, tak pomáhá ti to nějak, jestli bys studoval to, ten management oděvnictví v tom nebo ne, nebo to prostě byly už ty zkušenosti z toho sportu, které prostě tomu úplně tak asi se to nějak sečetlo. Jako je fakt, že v materiálech jsem se asi vyznal tenkrát, protože už tenkrát jsme řešili nějaký Gore-Tex, Windstopper a tak dál, ale nemohli jsme se k tomu dostat, že jo, protože tady měl licenci vlastně jenom tehdejší Kamsport, který se pak přejmenoval na Tilak, že jo, Roman Kamler. Takže s ním jsme se nějakým způsobem scházeli a prostě v těch materiálech jsem se nějak orientoval. No. Vlastně nakupoval jsem i materiály, jezdil jsem tady do různých jako kalcoven, nebo jak bych to řekl, očumovat, co kdo umí uplíst z těch úpletů, že jo, polyesterových a tak dál. No. A kdybys měl vypíchnout nějaké 2 části výbavy u běžce, které považuješ za nejdůležitější, co se týče prostě výbavy? 2 části výbavy, jo. My jsme se pokládali, že ta jedna budou boty, a tak jsme ještě dali 2. Jasně, takže kdybys měl vypíchnout boty a něco. OK, to uděláme. Kdybychom umazali boty, tak co jsou ty další 2? Nevím, karaťasy, ne, asi. Musí sedět. Včera jsem zrovna nezdílel, jak jsem si odřel prdel na pražské stovce. 2:15, to zase to bylo. To je asi základ úspěchu. To jsi sdílel dokonce. No. Pivo a snídaní. Jo. To jsem se tenkrát divil sám sobě. To bylo 6:30 ráno někde v Prdelákově za Gizborem, tyjo, v hospodě. No a ta druhá? Nevím. Batoh asi, no, vesta běžecká. Já s tím hodně běhám, jezdím s tím i na kole a používám to, jako já, když běžím 10 kiláků, jak si beru vestu, mám nějakou takovou tu starou eslabovou trojku 90-gramovou, která neváží nic, jako jo. Takže do toho dáš do klíče telefon, prostě nějakou tyčku Edgar. Já mám k tomu ještě jednu otázku, když tě přeruším, protože ty jsi v roce 2014 běžel PIM maraton pražský. Co jsi měl v tom baťušku sebou? Ty jsi viděl fotku? No samozřejmě. Ale to byl tenkrát Hydrapack, takový malinkatej úplně. To ještě nebyly podle mě ty eslabový vesty. Nebyly vůbec, to měl i otec, tenhle baťužek maličký. Ale podle mě, jako podle toho, jak to dopadlo, jak podle mě jsem tam měl tak pěkt magnézek, protože jsem se strašně posral na nápadce. Podle mě tak 5 magnézek, nějaký tyčky a já nevím, tu fotku, masovou konzervu, nebo no, půl štrice chleba, nebo něco takového. V té době, to vůbec nechápu. A to byla masírka, ten baťužek na tom maratonu. To jsem šel 4:15. No. A zhruba od 10.
se mě chtělo strašně na záchod, ale strašně. A běžíš, ty lidi, ne? A furt nebyly záchody, ne? A takže už jako, do té doby jsem běžel třeba 5, 5:10, ne? Pecka to letělo, ne? A pak už jako vidíš, 5:36. Už brzdíš, protože víš, jako, že už to nejde, jo. A furt to nic, furt nikde nebyl záchod. A pak na náplavce si pamatuju, už jsem říkal, teď to tady jdu vyřešit, protože slez jsem tam někde do křoví a byl jsem vlastně mezi náplavkou a tou silnicí a tam jezdili maminky s kočárkama na brusty, že? A já jsem čupil v křoví a já jsem si den předtím ještě koupil eslabový kraťasy, ty exo. Jo. A úplně čerstvý, ne? Takže jsem je na sebe rval půl hodiny ráno, ne? A tam jsem je rval zase ze sebe. Tak jsem se nemohl postavit, nemohl jsem je natáhnout zpátky, bylo to úplně strašný. A uběhl jsem asi 200 metrů a za zatáčkou byly hajzly. Ale v té době jsem nevěděl, že to bylo z magnéska. Takže já jsem si dal večer, ráno, ještě před startem, že? Pak jsem se ještě na trase. A pak jsem se bál najíst a napít, protože jsem nevěděl, z čeho to bylo. Tak jsem běžel až někde jako po úřad vlády, bez ničeho. Ale pak už jsem začal mít gumový nohy. Já jsem říkal, ty vole, to musím nějak začít řešit. Mm-hmm. Takže tam jsem začal jíst nějaký banány a pak jsem se z toho oklepal. A jako maratonská zeď vlastně nebyla, protože já jsem si předtím strašně odpočnul. Ano. A pamatuju si, že Husákovo ticho a tak dál, tam se úplně letěl, že jo. O 5 kilo lehčí, ty jo. Takže ty si neměl občerstvovačku, ale odčerstvovačku. Jo, jo. Já jsem myslím, že 4:15, ne? Něco jako ty, já nevím, já si ten čas nepamatuju. Ale ještě teda... Ještě tam mám jeden lepší čas, myslím, že 3:50 něco na pražským. Ale to jsem dal registraci kámošovi a ten běžel místo mě. To taky se... někde se dá dohledat. Ale líbí se nám, že tak upřímně. No ale když se ještě vrátím k té výbavě, tak ty jakožto machr přes to jedinství, tak když prostě něco chytneš do ruky, ať už je to cokoliv, prostě, co třeba jako sleduješ úplně jako první, prostě chytneš boty nebo chytneš kraťasy a tak dále, nebo třeba co si třeba myslíš o eslabových věcech, si to ještě jako roztáhnu, protože ty jsou často takové, že spousta lidí si stěžuje, že to jako nic nevydrží a tak dále, a nechápou tu postatu toho, že to staví, jako aby to samozřejmě bylo lehké pro když ne. U eslabu to si nestěžuju. No. A tak jakože myslím, že spousta lidí třeba u bot, nebo tak, že jako třeba si stěžují, že to prostě používají jako tréninkovou botu a pak to třeba nevydrží nebo tak. Tak a každopádně, když ty, ať to nějak trošku zužím, tak když prostě chytneš cokoliv do ruky, co sleduješ úplně jako první? Hele, já jsem ulítlej na ultralehký vychytávky jakýhokoliv typu. Prostě kevlar, karbon, membrány, musí se to třpitit, musí to být úplně pecka. Já přijdu do krámu a řeknu si, tyhle okleje se mi líbí, vytáhnu je a garantuju ti, že to jsou ty nejdražší. A nevidím tu cenu. Jo, prostě mi se líbí tyhle ty ultramatroše. Takže tohle sleduju jako, jak u věcí na běhání, tak i u kola hlavně. Tam se mi jako líbí karbonový pičičundy, jak já říkám. A jinak nevím, jako... Líbí se mi eslab, protože je ultralehkej. Naopak si nestěžuju, že to nevydrží, protože prostě to je eslab, jsou to závodní boty, nemůžeš čekat od 185 gramových bot, že v nich uběhneš 1500. Jo. A nevím, u hader líbí se mi různý membránové věci, líbí se mi různý technický bundy, jako mám doma tunu bund, který ani nepotřebuju, prostě vždycky se k tomu nějakým způsobem dostanu, buď zadarmo, nebo 0-0 nic a pak jako si říkám, co s tím. Zrovna včera jsem taky někomu vyprávil, jak jsem někde na Kraličáku ve Vychřici vytáhl bundu a na ní byly ještě vysačky. Že? Říkal, ty, já jsem ještě neměl co. Někde na skialpe, kdysi. No a kdybys měl třeba srovnat jako dle tebe vyloženě kvalitu, co se týče Dynafit lomeno Salomon, běžeckých věcí? Že vím, že máte vlastně oboje. Hele, jako to se asi takhle těžko dá říct, protože záleží, co se týká bot třeba tak vůbec, protože to je taková ta stará omílaná věc, jak lidi říkají, že na internetu vždycky někde napíšou, doporučuju tyhle ty boty. Jo. Jenže ty boty sedějí prostě tobě. Jednomu, ano. Protože máš takovouhle nohu, běháš takhle, jsi takhle těžký, naběháš nich tolik a tolik, jo. Takže to je těžko říct. No. A z toho materiálového hlediska je to už podobné, nebo? Já si myslím, že jo. Jako přijde mi, že třeba za poslední 2 roky byla trošku brzda u Salomonu. A myslím si, že to bylo daný tím, že tam byly navrženy nějaký kolekce z historie a koupil to vlastně nějaký ten čínský investor, který do toho asi vrazil nějaký prachy, do toho vývoje dalšího. Protože 2 roky dobíhaly ty staré kolekce a byli jsme před týdnem v Salomonu se podívat na 2023 a bude to teda pecka.
vypadá to skvěle. Nový designy, udělali rebranding loga, že vrátili se k nějaké té 5-6 let staré verzi, kterou trošku omladili. Mají nový designy, nový barvy hlavně a mají super jako výběr bot a hlavně každá bota je jiná. Mně přišlo, že doteďka jsi měl buď salomonovou nohu, takzvanou, a seděli ti všechny, anebo ne. Ale teďka mají prostě úzký, široký, měkký, vysoký, tvrdý a tak dál. Takže si myslím, že se to teďka posouvá strašně moc dopředu a jsou lidi, kteří prostě Salomon mít nemohli. A dneska je mají, jo. Kluci z Transportimu, Matesior třeba, ten má prostě širokou šlápotu a ten mohl běhat vlastně jenom v Innovatech v nějakých těch, jak se jmenují ty nový... Co myslíš, Trail Rocky? Ty Trailfly, Ultra, G300. To je šílené. To je široká bota, že jo. A la hoka. A Mates dneska běhá vlastně v Ultraglidech. Vyměnil za Ultraglidy, se šli dělat od Salomonu, že jo, v široké verzi taky. Má Vajdový Ultraglidy a je spokojený. Ale ještě když jsme u toho, tak promiň, omlouvám se, ale ty máš vlastně i boty od nové značky od Kiliana, od No Normal. Jo, tak jo. Co na to říkáš? Ty máš ty Kieragy, nebo jak se jmenujou? Já mám ty Tomiry. Jo, ty Tomiry, ty více tlumené. Ty víc tlumený, no. Na úvod bych rád řekl, že jsem si je koupil za svý, protože x lidí mě říkal, ty jo, jsi dobrý, jako jsi dostal boty, ne? Říkal, neblázněte, jako jsem vzal 3,5 litru a prostě jsem je koupil, protože jsem věděl, že se na to všichni budou ptát a udělá to obrovský halo, jo. Marketing. Jo, a to se přesně splnilo, jo. Jsem to vyfotil a Instagram málem spadl. Boom, no. To jsem čekal. Hele, ty boty jsou fantastický. Jo, jsou takový, přijde mi, že přes nárt jsou jakože Salomony starý, úzký. Jsou hodně úzký, přesně. Asi jako Kilianova prostě noha, ale kolem prstů mě přijdou jak altry, takový, jako tak se to rozšíří. Za začátku mi to přišlo a je dost nepříjemný. Já mám rád ty zavřený Salomony úzký a bylo to nepříjemný, ale pak jsem si na to zvykl a jsou skvělý. Jako, překvapilo mě, že jsou vysoký, ale zároveň jsou vysoký třeba jak hokej, mně přijde. Ale nemám v tom pocit jako hokách. V hokách mě přijde, že se ta noha boří a nedá se v tom běžet, nedá se v tom jít, vole, vůbec nevím, na co jsou hoky. Jako. Taky teda v jedněk běhám. A tahle bota je taková jako příjemně odtlumená, tvrdá, široká, stabilní. Má to udělané asymetricky to šněrování, že, to že jde jako ze šikma, takže to nikde netlačí přes nárt. A hlavně je teda perfektní ta podrážka. Ta vibramová směs. Sedí úplně na všem. Já jsem v nich běhal v Krkonoších, teďka jsme byli 3 dny a to je prostě pecka. No. A povolil trošku ten nárt nahoru, nebo ne? U té boty? Možná, jo. Jako, takže já jsem spíš zkoušel, jsem si zvykl na to. Nevím. Já jsem zkoušel ten Kierag na UTMB a já jsem musel mít o 2 větší velikosti, takže vepředu jsem měl místa jak prase a nemohl jsem se dostat do nártu právě. Ty jo, nevím, jestli to povolilo. Nevím, přijde mi, že to nepovolilo. Je to takovej tvrdý. Je to jak Kevlar, takový tenký, strašně tvrdý matroš, ale zároveň jako pohodlný, netlačí. A ta bota skvěle běží. Přijde mi jak Sense Ridey, třeba Salomonový, že se tak jako hezky odvaluje, když běžíš. A ještě jsem zapomněl říct, jsou skvělí na seběhy. Oni mají takovou sešikmenou tu patu a když vlastně brzdíš, tak se to tak hezky odvaluje, ta bota v tom seběhu. Jo, že tak jako neplácáš nohama, nedostáváš moc bomby do stehen. Fakt perfektní. Jo. Seběh přes patu? Každý svýho štěstí strůjce. Pojď, vysvětli mě to. To mě zajímá. Ale ne, ty si takovou můžeš trochu nazvat jedno téma, které jsem se zrovna já chtěl zeptat. Mimochodem, jak jsi říkal, že budou ty nové kolekce, tak možná i ty konečně přijdeš na botu Salomon. Z něho se takovou stává normálně Salomoňák, to je neuvěřitelný. To by mi to někdo musel dát asi ty vole. Batoh, bunda, všechno. Tak funerá, batohy jsou bez diskuze, že? Batohy, běžecký vesty hele, Salomon podívej jsou se, ale já mám běžeckou vestu od Salomonu, kdy ty si ani nevěděl, že někdy budeš běhat, takže... No, tu mám jako, taky určitě. To je ta nejstarší salamoňácká vesta, snad ta první, co nosil ještě Kilian. Jo, jo. Taková ta červeno-černá, já nevím, to byla ta první 5-litrovka. Taky prostě mám, já mám 12. No. Tenkrát byla 5 a 12. A pak byly takový ty větší se šlauchem ještě. Přesně, no. A já mám tu 5 a já nevím, jestli mám 6-8 let a ona furt drží. Prostě, no, já jako taky. Geniální batoh. Asi 2 roky mi nešly rozepínat zipy, úplně stvrdly. Já je taky mám jednu stvrdlou. No počkej, ale po 2 letech zase změkly, takže zase to jde, možná jsem to já mám jenom jednu. Já mám jenom jednu teďkom rozepínací a tu druhou jsem vožel, že namočím do kofoly. OK, pamětníci, ale tam jsem se zeptat. Měli jsme tady předtím Lukáše Vaculíka, který je taky nějak spojený se Salomonem a ty taky máš já Salomon, tak co je podle tebe jako nejlepší bota od Salomonu? Nemusíš být takovou současnou, ale jako historicky, kterou považuješ? Sense Ride.
Že to všichni vždycky řekne. Vlastně Lukáš tak řekl. Konkrétně trojky. Tenkrát jsem si nebo Jirka Petr mě poslal nějaký trojky na test. Já jsem si je zkusil a mám doma čtvery. Já jsem si tenkrát koupil asi dvoje a ještě jedny jsem někde dostal od transportu, nebo jak to bylo. A dokonce mám jedny doma bílý, ještě s vysačkama, v těch jsem ani nevyběh. Jako perfektní bota. Ty říkáš, že to taky jednou bude mít tu hodnotu jako ten max toho 2.7, jo? No, je to možný, je to možný. Ale Senza 4 už není tak pohodlná, že? Ona je taková tuší? Hele, já jsem v nich neběhal v těch čtyřkách, jenom jsem měl na noze a je taková tuší. Myslím si, že bude dobrá třeba do takového nějakého těžšího terénu. Ale nevím. Robert Kupička zase třeba má rád dvojky, že? Který byly takový hadrovky, ty mám taky. V těch se dobře běhalo, ale já, jak jsem třeba těžší, tak si myslím, že v šutrech a tak a v nějakých kořenech to pro mě nebylo úplně jako kdo ví jaký. Jo. Robert je schopný ti uběhnout 40 v terénu ze gamu, že, ve slabovkách, jo. Což bych nedal. Takže mi ta trojka přišla skvělá, že perfektně běží a má tuhou podrážku, prostě netlačí šutry a tak dál, no. A tak hlavně ta bota je hodně univerzální. Jakože tě nějak dělá ta podrážka, tak kamkoliv, co chceš. Jo, prostě, no. No, a pak, co se šoupeš, tak je to dokonalá asfaltovka. No. A co si myslíš o karbonových silničkách u toho, u Salomonu? Ty jo, u Salomonu nevím, ale mám hoky. Počkej, mám vlastně dvoje hoky. Ne jedny. Ty máš ty karbonovky hoky, já mám Cliftony šestky nebo pětky starý, ve kterých běhám, když jdu nějaký hodně pomalý a nebaví mě to, tak prostě si je vezmu, že v tom nebolej nohy, tak se v tom nějak přemístíš těch pár kiláků. A mám ty Rocket X, tu první generaci a přijde mi to úplně fantasticky. To úplně cítíš, jak ta bota běží. Jo, jakože je to fakt rychlé. Jo. No. Mm-hmm. Takže to jsou jediné hoky, které by si řekl, že fakt jsou jako dobré. Ty jsi tím říkal, že hoky jsou takové jako... Já jsem zkoušel tady ty Cliftony a terénní vlastně nemám žádný. Vůbec jsem v tom nikdy neběžel, ale měl jsem na noze všechny, protože k nám vždycky jezdí ten obchodák, že, s novýma modelama. Tak já si vždycky všechny dám na nohu, projdu se a mi to přijde všechno měkký, nemáš tam cit vůbec, ale zase je to nějaký můj osobní dojem. Pak přijde Aleš Sedláka, vyhraje v nich B7. Že? Já všem říkám, že bych si je do Beskyt nevzal, že bych se v tom zabil a on v tom vyhraje B7. Takže to je pak jako strašně individuální. A pak přijde Jim Bomsley a... jo, a nedoběhne u těmi. Ale ty Rocket X, ještě řeknu, to fakt jako, když jsem si je dovez domů, tak jsem hnedka ješel průbnout a to běžíš třeba o půl minuty rychlejc na kilák. Jo. V tom nějakým jako, jak bych to řekl, v nějakým tom OVčku třeba do 140 tepů. Tak cítíš to, vidíš, o 20 vteřin, že jdeš rychlejc a krásně se to odráží, krásně se to odvaluje. Jo. A pak jsem si teda hnedka odpálil lejtko. Myslím si, že to bylo tím karbonem, jak se to odráží. A jako doporučil bys je i teda pro ty pomalejší běžce, protože hodně lidí říká, kup si karbonovky, až když běháš pod 3,50 na kilák. Jo. To je to, co jsem slyšel od všech asfaltových běžců skoro. Jo. Takže... Teďka desítku ty nízkou za 46. Pojem v klidu si je pořiďte. A pak jsi zodpálil to lítko? Ne, to už cítím. Ale víš co, já jsem si je pořídil, protože byli karbonoví. Jo, jasně, no. Já jsem si právě říkal, že máš rád ten karbon. Oni přišli teďka někdy na jaře do transportu a já jsem říkal, tyjo, Kerry Magor si objednal karbonový hoky, ne? Oni říkali, ty vole, to jsi si objednal ty? A cože? Když tady byl před rokem, že jo, a on ukazuje vždycky rok a půl dopředu to, tak jsi říkal, ať ti jedny doveze, ne? Aha, tyjo, bum. Takže, tak okej, no. Ale jsou krásný. Moje paní je viděla a hnedka říkala, tyjo, ty chci taky, ne? Podotýkám, že neběhá. Vůbec nebrala to, že jsou běžecké. Každopádně, už tady zazněl hodněkrát některá jako klíčová jména, se kterými ty jsi často i spojený, protože ty jsi potom jako po některých bězích třeba v tom roce 2014 jako startoval svoji ultrakariéru, možná i předtím. Kariéru. Máme to tady v úzovkách. Tak jak do toho všeho zapadají jména Robert Krupička nebo třeba Pavel Palonci? Jak do toho zapadají? Nevím. Stejná krevní skupina. Oba pijou pivo, oba žerou lovečák. Oba pijou rum. Tady použiju jako repliku Roberta, že jo, Krupičky, který vždycky říkal
ty vole, to než abych tam jel a byl bych druhej, tak to radši zůstanu doma a dám si lůvečák a rum. Ale přeci to nemůže být nahoře, se potkali zrovna jako vy tři, když prostě... Hele, když s Robertem... Jste takové jako ikony tady tě jako ultra, prostě... ikony. Ne jako takový ti prostě přesně ten lovečák, jako rum. Ikony ultra chlastu, nebo co jsi chtěl říct? Já nevím, jak to říct, abych to vystihl a zároveň nikoho neurazil. Já jsem taky říkal, ne nikoho, ale Roberta a Pavla. Ani jeden už k nám nepřijde nikdy, ty vole. Tak jak to teda bylo? Jakože jak to vlastně... To je strašně jednoduché. Když mě bylo 18, tak jsem chodil s Robertovou ségrou. Že? A to jsme se s Robertem neznali. A ona tenkrát říkala, jo, brácha, lyžuje a to. A já jsem ho znal někde jako z doslechu, že nějaký krupička existuje. A pak jsme se vlastně potkali... Mě pozvali na Runsport. Nějak když to Sadilci koupili, tak byl první soustřední Runsport týmu a mě tam pozvali. Jako já jsem nebyl v Runsport týmu. Jo, mimochodem mám mikinu. A teď už jsi? A to pořádal... Teď už jsi, doufám. A to pořádal ještě Robert v té době a tam jsme se vlastně poprvé viděli. A on říkal, jo, já jsem o tobě slyšel, ty jsi chodil s mojí ségrou, že jo. A já jsem mu říkal, ty jo, ty to víš, jako jo. A on říkal, jo, já si tě pamatuju, tak nějak matně. Takže Roberta znám tam někde z té doby a samozřejmě z různých už článků v té době, kdy on vlastně... Byl nějako na vrcholu, že jo, z té své sportovní kariéry a běhal vlastně s Kilianem a tak dál. A tam jsem se s ním potkal poprvé a to je takový, jako, že někoho potkáš a hned si sednete, mně přijde, no. Takže s Robertem takhle a Palonce jsem potkal poprvé na hajzlech, v koutech nad Desnou. V nějakém totálním vedru a on tam přijel na kole, tyjo, od někaď, to kolo tam zamknul do stojanu, v tom drezu České skyrunningové asociace se tam šel vychcat, tak jsme na sebe koukali, u té mu šle, ne? A jsem si říkal, je to on, není to on, jo? A on říkal, čau. A šli jsme si po svých. A on někde... Jak stojíte v tom, u toho pisoára? Čau. Ne, tak to fakt bylo jako čau. Bylo hrozný vedro. My jsme se zrovna vrátili z kopce s kámošem a on šel někde přeběhnout jeseníky podle mě celý. Jak ho znám. A, no a pak jsme si někde napsali, jako byl jsi to ty? A on, jo, já jsem si taky říkal, že jsi ty. Jo. No a nevím, a tam to do sebe taky zapadlo. Jako, pak jsme někde se domluvili, že někam půjdem. Na pivo a na rum. A... Na pivo ne, ale někde na kolo nebo co a tak a si to jako lítalo. Sedlo, no. Jako netušíš, čím to je, jestli jako třeba v tom vašem okolí, protože mi připadá, že ten jako Svitavy, Lančkujou a tak dál, že jsou jako spjaté se spoustu jako men. Tak... Iskarex. Mm-hmm. Česká Třebová. Iskarex Český Třebový vlastně, že jo, tam pořádá leta Iskarex Cup, celý ten pohár běhu do vrchu a těch Orlických se běhá strašně moc do vrchu, no, takový ty Mladkův suchý vrch a Jamné, nebo Jablonné suchý vrch. Že on pořádají malou cenu Velké verandy, ne, dokonce. Ta se běžela teď o víkendu, běžela, měl jsem jí běžet a ráno jsem vstal v neděli, bylo mi blbě a odpískal jsem to a Robert to běžel a vyhrál dětky, teda mimochodem, to málo kdo ví. Nachcípanej, úplně hotovej a nakonec šel, říkal, že taky nepůjde a vyhrál. No. Malá cena Velké verandy je legenda, teď se běžel 30. ročník. A vlastně ta týničská desítka, jak jsem říkal, tak ta se šla taky 30. ročník. Yeah, yeah. Takže to jsou jako starý závody. No. Já jsem se toho jednou účastnil, už nechci. Verandu? Jo, já jsem byl taky po plese jsem byl a taky jsem jako docela zakňučel, takže... No, ale tam si připadáš jak po plese, i když nejseš po plese. Ano. Že to jsou 4 kiláky, 200 vejškových. A 4 kopce, ale nahoru, stojky. Nahoru, dolů. Jo. Tak. No. Prostě nahoru hubaříš, ano, jo, takzvaně. Ano. Ty nejlepší to běžejí. Dolů technický seběhy, kořeny, bláto, klopenky. A buď je tam totální bahno, nebo je tam led. Ano. To je šílený. No a třeba jak je to, když s nima takhle jako někam vyrazí, protože ty sám se sebe zjistíš, jako tak trošku srandu, že jako takový ho vybežeš, ale pak prostě třeba někam vyrazí třeba s Pavlem nebo s Robertem, tak jak je to je? Jsou úplně v pohodě. Oni to berou jako výkluz, jo? Ale s Paloncem, když někam jdem, tak se většinou neběží, protože kecáme neustále. Já mu vždycky říkám, budem brát normálně mikrofon a vždycky to natočíme a vydáme to, jo? Protože to je fakt, to byš... toho šli dělat podcasty úplně v klidu.
a Robert je taky v klidu, jako to není, že někde on valí tempo a čeká na tebe nebo tak. On ví, jak na tom seš a když chce jít trénink, tak jde trénink a jde ho samozřejmě bez tebe. A nebo jako vlastně jezdil jsem i na soustředka, že s Robertem a s Fejfičem a tam se to odehrává tak, že oni mají nějaký tréninkový plán a já jsem ho většinou kopíroval, ale nakládal jsem si třeba o třetinu míň nebo o čtvrtinu. Jo. Takže my jsme třeba stejně vyběhli, stejně jsme doběhli, ale oni uběhli 40 a já 30. Jasně. A vlastně Robert Krupička, jestli se napletu, tak ti píše i trénink, že? Vlastně, teďka je. Zase, no. No, začal jsem koukat, že to asi, přidáváš. Asi dva roky mě trénoval, pak jsem se zranil a ne díky němu teda. A teďka jsem se nějakým způsobem dal dokupy, nebo si to aspoň myslím. A začali jsme zase. No. A nějaký velký plány na comeback? Hele, chtěl bych běžet Lysohorský Ultra Trail, ten krátkej. Balci si pořád myslí, jestli dělám prdel. Jsem mu říkal, ať si sežene fotografa jinýho. A řekl jsem mu, ať překope hlavně kategorie. Potřebuju tam nějakou, která mě bude vyhovovat. Jo. A pak se uvidí, no. Tak pořád mám nedokončenou B7, že jo? Tam bych se chtěl ještě někde vrátit. A uvidíme tě na Ještědu, na jaře. Kde to je? Ne, ne, přes Poláky běhám tam u nás, z Karexový. My jsme, zrovna teďka jsme s Robertem před dvěma týdnama trénovali na verandě a říkali jsme, že to má takový parametry, že kdybys to běžel pětkrát, tak by to mohl být Sky Race. Jo, to určitě. Jako už jste si na ničí verandě dávali ten lovečák s tím rumem, jo? Jo, jo. Pro ty, co to nepochopili, tak to byl vtip. Stejně jako ještě vtip. Každopádně, to byla jako jedna z mých dalších otázek, protože ty, Matěj, už se zeptal na ten comeback. Jak je to vlastně teďko? Comeback, jsem nikdy nic nezaběh, ale budu se vracet. No právě, jakože ty se začal vlastně trénovat, ale zároveň máš teďko i rodinu, ty máš vlastně dceru, jestli se nepletu, malinkou, která takom skládala Lego. Skládáte Lego? Defendera. Ano. No, spíš rozkládá. Defender už je dávno složený, ale ona ho rozkládá. Tak jaké to je jako trénovat takhle, když má člověk rodinu? Myslím, že asi máš i hodně práce, protože nejen, že máš jako ten marketing, tak ještě máš spoustu projektů tak okolo, asi jak osobních, tak i dalších. Tak jaké to je? Naskládat to do toho. Hele, paní pochopila konečně, že Trajeran a Makej, vole, jako generuje nějaký peníze občas. Byť je to tak na uživení, prostě samo sebe, ale je to tak. Takže mě začala pouštět na tréninky. A já už jsem jí hlavně říkal, když se rozjel podcast, tak já už jsem jí říkal, hele, já už budu muset jít nahory někdy a začít běhat, protože já už dva roky neběhám a on si toho někdo za chvíli všimne. Z těch 7000 fanoušků, co tam jsou, tyho, nebo kolika. Takže to pochopila a prostě mám nějak naplánovanou práci na den a ve chvíli, kdy trénuju, teďka tak je to tak, jak to bylo dřív, prostě obkládám ten trénink vlastně tou prací a nějakýma těma dalšíma aktivitama, protože ten trénink, ty nemůžeš jít běhat intervaly nějaký prostě v 9 večer, ale můžeš jít v 9 večer si odběhnout tu desítku do 140 typů, jako. Byť to taky není optimální, jo, ale můžeš. Takže vždycky se ten den snažím poskládat nějak, abych hlavně odtrénoval a tu práci prostě si rozdělím tak, abych to stihl odpracovat. To znamená třeba věci, u kterých musím fakt extrémně přemýšlet a soustředit se, tak dělám zásadně ráno, protože vím, že vstanu a myslím mi to třeba 2-3 hodiny. A vím, že je večer neudělám, nebo potřebuji něco napsat a vím, že večer to nenapíšu. Pracuješ o víkendu nebo? Jo, furt. Jo? Furt. Co jsi právě říkal, jestli tím, jak to kolik toho máš si i o víkendech, ty jo, tak to... Hele, já jsem někdy před rokem, myslím si, že jsem byl přepracovaný, skončil jsem na interně, na vyšetření. A celý jsem to překopal. Dělal jsem fakt strašně moc a dělal jsem furt, ale od té doby, kdy se mi tady to stalo, tak jsem hodil brzdu a hodně se snažím plánovat. A i jsem přišel o nějaký klienty, 2 nebo 3, a myslím si, že to je dobře. To, že prostě už jsem to nestíhal a snažil jsem se to řešit nějakýma GTDčkama a tady těma jako fůzovkách blbinama. Myslím si, že je to skvělá věc, ale... Má to jednu nevýhodu, ono ti to neudělá to, že máš víc času, ale ono to udělá to, že ty stihneš víc práce, což je prostě pruser. To není úplně jako cílem těch aplikací, nebo nemělo by být, že jo. A to si myslím, že se mi stalo, jo. Takže jsem okleštil nějaký klienty a prostě
A teď myslím si, že to je teďka tak nějak, jako, že se to dá stíhat. No. Mimochodem, ještě vždycky říkám, že ty GTDčka, že jsou stejně jako oheň a žena, že jo? Dobrým sluhou, ale špatným pánem. Opatrně. No a ty, co považuji za svůj jako největší, protože takom, přitáš ten comeback velký, že? Tak co považuji za svůj jako třeba největší nebo běžecký či obecně jako sportovní úspěch? Jakože tak, protože přeci jen si to jako zaběhl dost, byl jsi na spoustě závodů, tak co považuji za takovou, jako, takovou tu topku? Jako z výsledku? Může to být i zážitek. To nemusí být výsledek, to může být zážitek. Může to být zážitek. Protože máme dokonce otázku jiná. Jeden zážitek, tak kdo schválně si ho řekneš. Tak. Ale skvělý zážitek byl Livigno Sky Marathon, který jsem nějakým způsobem obešel. Půlku jsem i závodil. Druhou půlku jsem přežil. A to mě teda extrémně bavilo a byl to fakt skvělý pocit, když stojíš na tom startu s těma frajerama, jo. Dvě řady před tebou stojí Jiruj Ueda, loktem do tebe Djoube ten, jak se jmenuje za Adidas, jak běhá. Alberto Hernando Lewis. Jo, jo, jo. A Honza Skála z Transport týmu říká, ty vole, vedle nás je Alberto, nestojíme nějak blízko. Klidu, se propadneme, kam patříme. Tak se taky stalo. Takže jako ten pocit, kdy tam stojíš mezi těma horama a říkáš si, ty vole, tak sem asi patřím, jako, to je fakt skvělý. Tohle považuji za jeden asi z největších zážitků, teda jako sportovních, co se týká mě. Yeah. A co se týká toho, kde jsem byl, tak samozřejmě zlatá medaile Katky, že to bylo, to byla bomba. A co se týče třeba například Mexiko? Sierra Negra? Mexiko? Chcete povyprávět o tom, o Arnulfovi? Povídej! Takže, co by vás zajímalo? Tak můžeš to dobře, my jsme tam teda, no abychom to vlastně celé nějak ukotvili pro ty, co neví, tak vlastně ty jsi byl jako support na závodě Sierra Negra v Mexiku. Tam Mexa byla, Trail se to jmenuje. Mexa Trail. Kde jsi dokonce dostal i do 5000 metrů bez aklimatizace. I bez klimatizace. A setkal jsi dokonce i s pověstnými Tarahumary. Tak jestli o tom můžeš nějak jako více rozpovídat, třeba jaké bylo to setkání, jaký byl celkový ten zážitek a podobně. Hele, bylo to hustý. My jsme vlastně, když jsme tam jeli, my jsme ani nevěděli, že tam fakt pojedeme. Jo? Celý to, já to řeknu od začátku. Bude tak na 20 minut. Robert. Máme teď hodina 9, 3 minuty, řekni jsme ještě kecali. Dobře, okay, ale silvestrovský speciál máme tady natočený. I velikonoční. Robert mě říká, přišel mi nějaký do Messengeru nějaký odkaz od nějakého borce, co se jmenuje Oscar Estrada. Ne? Co říkal, to je jak jméno nějakého veterináře ze Simpsonovej. To, jak říká, prý dáme injekci a humor. Jo, dáme. A on si pích sám sobě. Že? A začal ho operovat. Přesně tak se jmenoval. A Robert říká, já se na to bojím kliknout. A je to nějaký závod, by to měl být. Já jsem říkal, tak mě to pošli, ten odkaz. Já mám Meka, tam vyran, chytnou v pohodě. Tak se na to klik, stáhlo se od někud jakýsi PDFko a tam bylo jako pozvánka Mexa Trail, dvě sopky a to. A že to běží Ricardo Mejía. Nevím, jestli ho znáte. Yeah. Ricardo Mejía je legenda skyrunningu, nebo tenkrát se to ani nemenoval, skyrunning horských běhů, držel rekord na Sierra Cinale, někde všude. Přesně. Jemu dneska už je podle mě 60 nebo tak něco. A Robert říká, to je můj kámoš, prostě tak já tam napíšu. Takže jim napsal a borci teda, že mu všechno zaplatí a Robert říká, my se jim nechce. Jako. A já jsem říkal, hele, tak jim řekni, ať ti zaplatí ubytko a jídlo, ale ten kus si koupím a poletím s tebou. A byl u toho Indra Sedělek z Transportu a říká, ty vole, já letím s váma. Takže se jim napsali a pak se strašně dlouho nic nedělo, oni vůbec neodpověděli. A pak už jsme to odpískali a měsíc před odletem napsal Oscar Estrada, že domluveno, a poslal letenku Robertovi. Ne? Takže my jsme rychle mali koupit letenku, aby jsme letěli s ním, že jo, tím letem. No a odcestovali jsme tam najednou. No a vůbec jsme nevěděli, kdo tam bude, co se bude dít. Na hotelu, nebo ne, na letišti vlastně jsme naložili ještě Cheseda Hernandeze, což je borec, co vyhrál Ultra Pyrine rok předtím, Katalánec. A pak ještě přijeli bráchové Cardoňovi, což jsou vlastně taky výborní horský běžci. A ještě ten William Rodriguez, taky je z Kolumbie. Ty frajeři mají maraton, ty kardoňovci, jeden z nich má maraton, myslím, že
2.09 nebo 2.10 nebo něco jako výborný běžci. Jo. A přespali jsme Mexico City někde, ráno jsme se šli projít, pak nás naložil Oscar Estrada, který opravdu existoval. A říká, ještě jedem někoho vyzvanu na letiště a už pojedem tam. Tak jsme přijeli na letiště, chvíli jsme stáli a najednou tam přišel Arnulfo, jeho bratranec ten, Silvino, mm-hmm. že jo, a nějaký mladěch ještě, ne. A my jsme koukali, já jsem říkal, to si děláš prdel, ne? Tak jsem rychle googloval, jsem říkal, to vypadá jak ten Arnulfo. A byl to on, ne? Já jsem říkal, ty vole, my snad hrajeme v nějakým filmu, ne? Že je skrytá kamera, jo? A s něma tam přiletěl štáb ESPN, který mm-hmm. nahrával, nebo natáčel nějaký dokument o Tarahumarech, jo? Mm-hmm. No a sedli jsme na autobus. Takže jste byli skutečně ve filmu. Byli, jo, byli. Někde to visí. Jako ještě říkal jsem si, že se musíme koupit. Je to nějaká placená verze. Mm-hmm. A pak jsme odjeli teda tam do toho místa, kde se to celý běželo, kde jsme bydleli my v nějakém takovém městečku. Tarahumarové bydleli ve vedlejší vesnici někde. A druhý den jsme vlastně jeli všichni na tu sopku se podívat, kde se běžel ten závod někde za 4 dny. Běželo se to přes 2 sopky. Běželo se to na Sierra Negra, která má 4600 asi, nebo něco takového. Ze 3000, myslím, mm-hmm. že 3100 byl start. Mm-hmm. Pak se bělo do takového průsmyku do 4000. Už tomu jsem se smáli, že se zbíhá do 4000. A pak se šlo do 4750, myslím, že kde byla jako chata. A tam odsud dolů byl to maraton zhruba. Mm-hmm. A my jsme se tam jeli podívat. Tarahumarové v sukinkách, že jo? Zbytek Kolumbiců v džínách, ale my jsme byli rozhodnutí, že vylezem na sopku. Neřekli jsme jim to, aby se jako nebáli. Jo. Dali nám teda guida nějakého horského, yeah. že jdeme do těch, že se jdeme podívat na tu otočku do těch 4700 něco. No odpadli nejdřív Kolumbici, že jim byla zima, Tarahumarové ty to načudili, ty tam utíkali někde ve 4.5, prostě furt utíkali, ne? Ale pak už, když si strčili ruce do těch sukýnek, takhle do trenek, tak jsme pochopili, že jim je taky kosa. Šátky si motali kolem hlav. A pak to otočili i oni. Jo. Z toho někde na Trajranu na Facebooku mám teda super videa, kdy Robert běží s Arnulfem, tyjo, nikde ani noha, ne? Tam prostě chumelilo mlha, tyjo, někde na sopce v Mexiku. To fakt úlet. Jsme kroutili hlavama celý den. Že to musím potom najdat jako podcast. Který jo, jo, na YouTube je k tomu i sestříhaný video vlastně k podcastu mm-hmm. o tom Mexiku, no, mm-hmm. kde jsem dal všechny záběry dokupy a jsou tam vždycky popisky, co se jako dělo. Mm-hmm. No a my jsme potom s tím guidem, s Oscarem, což byl jiný Oscar, jak říká Palans, tam se všichni jmenují Oscar, tak jsme vylezli vlastně na tu chatu do 4750, kde jsme zjistili, že ten guide nemá čepici, nemá rukavice, nemá jídlo, nemá pití. Takže Jindra mu půjčil čepici a rukavice. Já jsem mu dal Tatranku. Tatranku. To musel čumet na tu Tatranku. To tam je taky video, jak on říká Tatranky. No a Jindra se otočil a šel s ním dolů, aby nám neumrz. Že? A my jsme šli s Robertem dál. No ale pak po těch 4.8 se to strašně začalo lámat a už jsme, lezli jsme sutí, už prostě konec té sopky takhle, mm-hmm. tak tou sutí jsme lezli jako třeba, nevím, 10 metrů vejškových třeba za 10 minut nebo mm-hmm. jdeš opřenej o kolena, mm-hmm. úplně si říkáš, proč to nejde, jo? Nechápeš to, jako, ale cítíš, že je něco jinak, no. A vylezli jsme, jen jsme sledovali hodinky, ať tam skočí 5000 a na 5000 jsme se posadili. A byli jsme úplně hotoví, ne? Tak jsme tam, taky tam máme video někde. Jsme tam mektali 8:55, já jsem nevěděl, kde jsem, že jo. Protože ráno jsme byli v 1000 a najednou sedíš v 5000. No. Pak mě začaly brnět prsty a ruce celý a začala mi drnčet hlava a občas to tak jako bliklo, ne? A jsem říkal, tak to je průser, tak jdeme dolů, no. Tak jsme potom se otočili, běželi jsme dolů a pak cítíš, jak zbíháš. A ve 4000 asi 200 už jsem běžel, jak... Úplně cítíš, jak najednou jako je tam víc toho vzduchu jo, nebo kyslíku a dá se dejchat. No. Takže jsme doběhli, že ty tam na nás čekali asi 3 hodiny u auta. Zmrzlí všichni úplně. Kde jsme? Jako. No, takže my jsme si s Robertem splnili tu hranici 5000. Jindra dal Mont Blanc, 4.8 necelých s Oscarem. A jelo se dolů. No. A pak se vlastně běžel závod. Mezitím tam přijel ještě Tom Owens ze Salomon týmu. Ten byl, myslím, že pak
čtvrtý na UTMB ten rok. Přijel tam Mario Mendoza, ten pak zaběh ten rok, myslím, že rekord na 50 kiláků na páse. Jo, myslím, že jo. Taky myslím, výborný horský běžec, americký. Přijel tam samozřejmě ten Ricardo Mejía, že jo, hvězda, ten se hnedka hrnul za Robertem a ptal se, kde je Ota, jako Jindrův táta, protože on se zná s Otou Sedílkem, Ota Sedílek, Jindrův táta. Leta jezdil s Robertem po závodech a předtím jako závodil ještě podle mě snad za Komančů, jako na Zinálu a tak dál, držel tam nějaký veteránský rekordy a tak. Takže Ota zná spoustu tady těch lidí. Mimochodem masíroval Kiliana Žorneta, že jo? Protože masíroval Roberta a Kilian potřeboval taky, tak prostě masíroval Kiliana a s Ricky Gatesem chodil prý večer tam chlastat a tak. Ota má neuvěřitelné historky, ale je to jezevec a nechce o tom mluvit. Takže proto u tebe nebyl, jo? Takže Ricardo tam doběh hnedka, čau Roberto a tohle, a kde je Ota, ne? Jsme padali na hubu asi po pátý už, jako co se to tam děje. No a pak tam byla večer nějaká slavnost, jako ukazovali, kudy se poběží a tak dál. Podle mě to bylo celý stejně jinak, jako protože Mexiko, že řekli, že start bude v 9, byl v 10:32, tyvo, nebo něco takový. Na druhý den se běžel ten závod, nebo druhý den, to už byl asi pátý den, co jsme tam byli. A v Kolumbici to tam vysekali, že, protože prostě bydlej ve 4000 a byli na to zvyklí. Běžel jsem o nějaký velký prachy, nevím, jestli $10,000 nebo něco takového. Takže na to byli nachystaný. Robert doběh někde, myslím, že 10., 11., 12., taky mám video na YouTube, kde Robert vlastně běžel kousek za Tomem Owensem, ale běžel v úzovkách, oba šli. To byla cesta, která kdyby byla tady, tak i já ji běžím. Jako trošku prudká, ale běžel bych. A oni tam šli prostě v těch... Nadmořská výška. Já jsem byl někde ve 4,5 na občerstvovačce a ta nadmořská výška je úplně setnula totálně. Jo. Takže to byl pochodák i pro ně. Ale ten Tom to tam tenkrát říkal někde u piva. Jo. Říkal, já jsem semka vůbec nepřijel vyhrát, vůbec jsem na to netrénoval. Prodloužil jsem si to tady o 2 týdny. Byl jsem na popoukaté petlu předtím. A je to holidays of my lifetime, říkal. Když o tom slyšel, že tam může jet, že mu to zaplatí. Takže to bral stejně jako my. No. No a pak jsme po závodě jsme vlastně... tam ještě ten poslední den někde chodili po městě a ty Mexikanci, my jsme vlastně o nich už neslyšeli. Skončil závod, my jsme zůstali v Orizabě a už jsme o nich vůbec neslyšeli, jenom nám dali lístek na autobus a už si to pořešte sami, ne? Což byla docela prdel. Ale už jsme tam byli týden, takže jsme to znali, jako jak to chodí, autobusy a tak dále, už jsme měli ošahaný, že jo? A takže jsme v klidu jako sedli a dojeli jsme si do Mexico City a tam už jsme se zařídili. No. A byl to teda mega výlet a strašně jsme se báli, když jsme tam jeli. Zjišťovali jsme si na ministerstvu zahraničí, co Mexiko, ne, no tak to. Jako tam psali, tam prakticky nejezdíš, jo. Že prostě vraždy, únosy a tak dál. Ale vůbec to tam tak nebylo, bylo to tam perfektní. Ty lidi se na nás koukali tak nějak jako skrz prsty, než zjistili, že nejsme Američani. Oni si mysleli vždycky, že jsme Amici. A když zjistili, že jsme z Evropy, no tak nás hnedka všude zvali, hostili, prostě vyptávali se, co je Evropa a tak dál. A bylo to perfektní. No. A těm organizátorům jsme vlastně taky říkali, jestli se tam máme bát. Takže jsme říkali, jsme viděli Tarantinovky všechny. tak všichni Oscarové se hrozně smáli. Byli tam, myslím, že 4 Oscarové tam byli v tom organizačním týmu. Tak všichni se strašně smáli. A organizační tým má 4 lidi, ne? My jsme jako ani pak vlastně nevěděli, kdo je z toho organizačního týmu, protože nikdo nic nevěděl a zeptej se Oscara. A zeptej Kerryho, jo. Jak se tam to jmenuje? Ty vole, nevím, zkus mu říct třeba. Že je Oscar. No, děli se tam úplně takový mexický věci, no. Oni tam žijou úplně jinak. Oni nemají hodinky, oni neřeší čas, jo. Všude seděli lidi na ulicích a koukali. Já jsem si furt říkal, co dělají. A oni fakt seděli a koukali. Jo. Že my jsme pak třeba kluci šli kupa Braille a někde tam měli nějaký problém s kartou, trvalo to. Tak já jsem si šel na půl hodiny sednout mezi ty Mexikánce a seděl jsem a čuměl s nimi. A bylo to vlastně jako skvělý, protože já sám neměl počítač, nemusíš řešit práci, vlastně nikam nespěcháš. Že jo, tak sedíš a čumíš. Jenom plyne čas prostě. No.
tak to zní jako perfektní zážitek. No, byl to skvělý výlet. A pak jsme tam měli jet za rok zase s Paloncem tentokrát. Mm. Já jsem jim dohodil Palonce. A já jsem jim to tam nafotil a natočil Mexikáncům, což oni nečekali. Poslal jsem jim fotky, videa, byl úplně nadšený. A jsem říkal, když mě to příští rok zaplatíte, tak já vezmu i velký foťák a uděláme to jako super. Protože já jsem se tam bral bát foťák. Jo, jasně. Já mám Sonku velkou, a takže jsem tam vzal malinký jenom kompakt Erik stovku starou. Jo. Jsem věděl, že když mi to někdo ukradne, tak se prděje. Ale nemusel jsem se vůbec bát. Jo, jako. Je to jenom o tom, jak říkali ty Mexikanci, je to jak všude jinde. Když děláš špatné věci, tak se ti stanou špatné věci. Když je neděláš, tak se ti nestanou. A říkali, a sem nechoďte. Ještě v Mexiku. Sem nechoďte a taxíkem nejezděte a bude to dobrý. Taxíkem nejezděte? No, říkali, že nesmíme. Dali nám nějakou vizitku, se kterým můžem. A říkali, hlavně si nezastavujte na ulici, protože oni vás hnedka vojebou. A děli se tam takové věci, že jsme byli třeba na tom náměstí Guadalupe Dela něco. A tam stal prostě nějaký drogový dealer a prodával tam fet. A 2 metry vedle něj stal policajt s M4 a podle mě ho hlídal. Jo, jako podle mě to věděli takhle. Jo. A všude byly tuny zbraní, prostě všude byly nákladňáky s kulometama, projížděly tam ty obrovský nákladňáky americký a na korbách sedělo třeba 20 vojáků mexických, jo, s útočnýma puškama, prostě nahoře měli kulomet, dávali najevo obrovským způsobem jako tu sílu podle mě těm nějakým mafošům nebo co se tam jakoby děje v tom podsvětí. Každý vjezd do vesnice stál tady takový trak s kulometem a seděl tam borec neprůstřelce, jo. A mávol, čau, že my z toho vyklepaný. A pak už jsme na ně mávali, jaký jsem... Čau, Oskar. Čau, Oskar. Byla dost velká pravděpodobnost, že to bude Oskar. Takže to bylo perfektní, no. Autobus taky fantastický, vyfiná, kůže, dřevo, jo. Jsem si myslel, že pojedem s kozou na klíně někde. Tamhle přes půl Mexika a vůbec, jo, pecka. Tak každopádně tvoje, když si takovou se přesuneme trošku nikam jinam, tak tvoje časová osa sportem je, že jsi boxoval, jezdil na kole, viděli jsme tam i nějaké duatlony a pak se přesunul asi k tomu běhu a horám. Kde jste našli duatlony? Něco jsi tam měl, nějaký duatlon? No, pamatovat si, kde jsme všichni jsme našli. To je velký pravě. To mě bylo tak 15. Ale každopádně, zaboxuješ si ještě třeba? Ty jo, jako na diskotéce, myslíš? No? Ty jsi tenhle typ, jo? Já jsem jako... Víte ho, je sám. V nějaké pubertě jsem byl takovej typ, no. Ale určitě nejsem teda. Box jako se mi strašně líbí, ale pořád si říkám, že musím zajít na trénink za klukama, ale nemám na to vůbec čas. No. A hlavně jako do toho běhu to strašně blbě zapadá, protože ve chvíli, kdy nechodíš pravidelně na ty tréninky, tak ten jeden trénink jednou za čas tě strašně zlikviduje. To je prostě hrozný. To ti odrovná nohy, ruce, já nevím co všechno. Jo. Takže jako neboxuju. No. Ale je fakt, že třeba v rámci nějakého tréninku hodně skáču přes švihadlo, protože tam se hodně skáče, tam se jako takzvaně vyklusává na švihadle. Když tam přijde normální člověk, tak není schopný, že uskákat půl minuty. Tam se skáče třeba, nevím, 10 kol, 3-minutových, tak jak při zápase. A občas si takhle po večerech dělám, když jdu na staďák cvičit něco nebo skákat, tak si dělám i stínový box, protože ten je skvělý prostě o koordinaci těla a tak dál. No. Ale k čemu se nějak chystám dostat, tak je to, že ty jsi vyzkoušel spoustu sportu. A jestli je nějaká věc, co by zipíchl, která tě třeba v tom tréninku jako posunula úplně jako nejvíc. Jakože, ať už je to z běžeckého hlediska, z boxerského, na kole a tak dále. Co prostě považuješ za takovou jako tvoji alfa omegu? No, já si myslím, že proběh je strašně důležitý, to kolo. Obzvlášť jako proběh v horách, kdy na tom kole generuješ nějaký výkon ve vatech a ten generuješ i při běhání nebo při chůzi do kopce. Takže myslím si, že to kolo je strašně důležitý. A skalpy, ty jsou hodně důležitý, protože tam taky vlastně táhneš na nohách nějakou váhu. Je to hodně podobný tomu běhu. A hlavně na skalpech natrénuješ pohyb s holema.
kdy to vlastně tě to nutí samo nějakým způsobem efektivně zapojovat ty hole, zatímco u běhu ne, že jo, nebo když jdeš s holema do kopce. Takže já po první sezóně na Scalpech jsem v létě najednou cítil, že ty hole používám úplně jinak po té zimě, protože ti to prostě donutí je používat tak, aby ti to pomohlo. No. A řekl bys, že ten běžecký trénink pro ty běžce v horách by se měl skládat z určitého procenta cyklistiky a z určitého procenta běhu? A nebo by ta cyklistika měla být jenom fakt jako úplný doplněk? Já si myslím, že u všech běžců by ta cyklistika měla být v tom tréninku minimálně třeba v té zimní nějaké fázi. Nebo i ty lyže, že? Abys pořád jenom neběhal. Myslím si, že to je blbost pořád jenom běhat. Jakože jednostranná zátěž. No jasně, nebo... jasně. Dostal do ty pohybu asi a tak dále. No, nebo běžky, že jo, taky jsou perfektní. Jako doplněk. A vlastně nakousl si vaty. Myslíš si, že třeba, trošku se přesunu dál, že třeba street má cenu jako wattmeter? Já jsem ho nikdy neměl, takže nevím. Jo. Jako, vím, že Vítek Kněžínek třeba s tím byl hodně nespokojený, že? A jako myslím, ani nevím, jak se to tam vlastně interpretuje, ty vaty v tom běhání. Protože mě to třeba ukazuje, že běžím, já nevím, 320, 330 wattů. V Garminy teda, ano, že jo? Já mám ten pročkový pás, který ukazuje vaty. A na kole bych nebyl schopný třeba hodinu jet 300 wattů, jo? Nebo 320. Takže nevím, jak to tam je. Díval jsem se, že třeba Zdenda Hruška, ten má street, a tomu to ukazuje třeba, nevím, průměr 160 wattů, to znamená třeba půlku, co mě, což je blbost, protože on má větší výkonnost, je lehčí, takže vůbec nevím, jak to jako uchopit ty vaty a jako neřeším je, jenom tak pro zajímavost, mě zajímají čísla, jak se na to koukám, ale neřeším je, no, takže nevím. Ono se říká, že vlastně žádná interpretace vatu není správná, nebo, takže. A tak jako ono se to nedá, podle mě, jako zaprvé se nedá srovnávat jako jeden člověk s druhým, protože tam rozhoduje jako váha a tak dále, a ta druhá věc je to, že Garminy, nebo obecně třeba to měření z toho zápěstí je většinu času jako vyšší než třeba z toho stridu, takže strid třeba ukazuje 160, ale Garmin třeba ukazuje 320, ale to spíše jako nějakém jako vysledování sebe sama, než jako nějakém porovnávání, že když jako napíšeš do Google, na jakých mám běhat vatech, tak vlastně nikdy nevyskočí nic jako klovného, jakože fakt to o tom, že člověk musí vysledovat sám sebe, pokoušet se to třeba snížit, aby běhal s trošku větší lehkostí a tak dále. Ale já mi to teďkom dost posral, to potom někdy řeknu, takže s těma vatama. Ale já si myslím, že je to jen takový doplněk, který pomůže nějakému profíkovi, který řeší nějaký malinkatý změny, ale myslím si, že normálnímu člověku jako víc pomůže jít brzo spát a nevožrat se a tak dále. To, no, než nějaký wattmeter. Ale to nás přivádí k jednomu tématu, a to je třeba takový jako lifestyle, protože my jsme si všimli, nebo u tebe jsme se zaměřili na to, že ty jako hodně zkoušíš věci, takové ty lifestyleové, jako třeba, že si přestal pít pivo, protože ti z něho bylo špatně, pořídil jsi si potom Apple Watche, nemyslíš, ještě máš, protože jako vidím, že máš trošku něco jiného. Ale mám, ale od té doby, co mám Garminy, tak jsem ty Apple Watche nepoužil. Odložil? No, vůbec jsem je neměl na ruce. A dostane je k Vánocům, teďka někdo, nesmím říct kdo. A potom máš ještě Oura Ring a úplně se takovým bizí otázka, chybí ti pivo? Hele, já pivo piju, ale mám vysledovaný, že po něm blbě spím, respektive po jakýmkoliv chlastu. A stačí mi dát si třeba jedno pivo mi nevadí, ale když si dám 5 dní za sebou, to jedno pivo večer, tak už to cítím. Přijde mi to, jak kdyby se to nahromadilo nebo něco. A dřív jsem si dal 2, někdy 3, klidně. Jo. Takže tohle jsem omezil a tady všechny tyhle ty blbiny jsem si koupil kvůli tomu, že jsem začal, právě jak jsem byl přepracovaný, tak jsem začal řešit spánek a nějakou regeneraci. A říkal jsem si, tak prostě si to začnu to měřit. Jestli ten pocit odpovídá nějaké realitě. Takže hodně jsem používal MySasy a používám ho vlastně občas i doteď. Mám ho v nějaké té neplacené verzi. Takže jednou za čas se změřím prostě těch 14 minut ráno. Každý den koukám, co mi ukazuje Garmin. Mimochodem předevčírem, nevím, jestli jste to viděli, jsem měl 99 připravenost k tréninku a 100% body battery. Jo. To už jsem neměl dlouho. A už jsi měl 100 hodnocení spánku? Dneska mám 91. Bude baterie nebo hodnocení spánku? Připravenost k tréninku. Dneska to kleslo na 91. Je slabý. A body baterie mám teďka 65. A kolik spánek jsem měl spánku? 94, myslím, nejvíc? Že? Jako nejvíc? Nebo... No. To já jsem měl už kill.
Já jsem měl stovku. Možná jsem je taky, už si nepamatuju. Já jsem měl nejvíc 95 spánek, jako se nemůžu stát. Ale já jsem měl jednou třeba nějaký úplně zlatý týden, kdy já jsem třeba celý týden spal 97, 98. Teď myslím strašně, jo, a třeba před půl rokem, jakože to bylo úplně, jako, že jsem dokázal takhle spát třeba týden v kuse úplně jako kolo kila. Prostě já to dám taky, ale nesmím fakt týden se třeba dát pivo, jo, a nejsem Superman, jo, jasně, jo, jako. No. Takže nepiju pivo. A dřív jsem vychodil pařit, to víkendu jsem dal prostě 5-6 piv a na Ransport soustředku jsem dal 10 a prostě druhý den se šlo běhat. Teď jsem měl Ransport soustředku, dal jsem 3 a šel jsem spát. Jo. Jsem rozumný, jestli už nebylo. Starneš. Ono nebylo moc dobrý. máme ale jedinečnou příležitost srovnat vlastně Garminy a Oura Ring. Vidíš tam třeba velké rozdíly, třeba zajímá mě hlavně hodnocení spánku, měření tepové frekvence, nebo celkově jako i z tvého uživatelského hlediska, jakože benefity Oury a benefity zase Garminu. Ty hodinky, respektive ty data spánkový se dost liší. Sleduju hlavně REM spánek a hluboký spánek a ukazují mi třeba o půl hodiny jiné hodnoty, což je dost zajímavý. Nevím, co je správně, teda tím pádem. Dost mě to rozhodilo. Já jsem Oura Ring, říkal jsem si super. Pak jsem si pořídil Garminy a ty ukazoval něco jiného. Jo. Potom tepovka. Měl jsem vahu pás k tomu prapůvodně a někde jsem běžel a přišlo mi, že to neukazovalo dobře. Tak jsem si změřil Oura Ringem. Na apce v iPhoneu klikneš na změřit tep a ono ti to teď měří zrovna. Ukazuje ti, kolik máš teď. Takže jsem se zastavil. A měřilo to úplný nesmysl, ten Oura Ring. Tak to mě rozhodilo po druhé. Jo. A jako, takže tohle jsou podle mě zásadní rozdíly. A abych řekl pravdu, tak absolutně nevím, jak se k tomu postavit. A zase se vracím k tomu MySasi, což vy jako prodejci hodinek asi úplně neoceníte. Ale myslím si, že to MySasi dává nejkvalitnější data tady v tomhle tom pohledu. Protože ty hodinky i ten Oura Ring měří buď sympatikus nebo parasympatikus. Teď nevím, který z nich, že jo? No, oba. Ne. Já si právě myslím, že ne. Nebo aspoň tak to říkal Radim Šlachta, ten tvůrce toho MySasi. Protože MySasi měří sympatikus i parasympatikus. Já to teďka vysvětlím pro ty, co to neví, že jo? Sympatikus je, nebo přichází jako ke slovu, když se dostane ve stresu to tělo, když vstaneš, když na tebe zaštěká pes nebo něco takového. A parasympatikus je ten klid, jakože v noci. A to MySasi měří oba tyhle stavy, to znamená má dvojnásobný data, na rozdíl od Garminu nebo toho Oura Ringu. A takže podle mě to umí jako daleko přesně zinterpretovat. Jako jenom, jestli si to můžu jako dodat, tak to podle mě jako není úplně správně popsané, ale nechci se jako hádat. Já si to protože když máš MySasi nebo máš ty hodinky, tak oni neměří jako to, jestli je funkční parasympatikus nebo sympatikus, protože parasympatikus je jisté prostě nervové centrum, které se nachází jako v mozku a přichází prostě do aktivity, právě jak se říkala ty, sympatikus, když je stres, parasympatikus. No ale měří variabilitu v tom daném režimu. Ale to, jestli je aktivní parasympatikus nebo sympatikus, se odvíjí od toho, jak moc se liší tvoje jednotlivé údery srdce. Takže pokud jakoby, mezi jednotlivými údery srdce jsou větší odchylky v milisekundách, tak to znamená, že je vlastně aktivní parasympatikus, protože tvoje tělo není v napětí, nepotřebuje být prostě to srdce naprosto pravidelně, aby prostě bylo připravené na jakoukoliv nouzovou situaci. Oproti tomu, když to bije zase pravidelně, tak tomu dává jako podnět těm hodinkám nebo tomu MySasi, hele, to srdce bije opravdu hodně pravidelně, prostě je ve stresu, protože to tělo musí připravené bije to pravidelně a tudíž jakoby aktivní parasympatikus. Takže ono to není tak, že by to měřilo parasympatikus nebo sympatikus, jakože spíše na základě těch rozdílů v těch úderech a tomu se myslím říká RH faktor, nebo něco takového se mi zdá, nebo něco takového. Jo, tak vlastně, že to jakoby vypočítává, jestli je aktivní parasympatikus nebo sympatikus. Takže to jako vypočítávají vlastně oboje. Jenom je tom o tom, že jako uznávám, že hodinky vlastně měří až druhotnou, nějaký druhotný jev jako bouchání srdce, tudíž jakoby to, jak ti teče krev v kůži. Ale ten MySasi samozřejmě jako každý pás má výhodu v tom, že měří prostě tu elektrickou aktivitu, tudíž jakoby... To je další rozdíl, ano, že to měří z hruďáku. Tudíž to odečítání
To si přiznáme. Ale ne, jako je přesnější prostě. Ne, takže. Co si budeme, pokud chceš něco měřit, tak to musíš měřit. Ano, přesně tak. Takže jako my zase uznáváme, že na ty jako lifestyleové věci a tak dále, to máš asi rozhodně bude jako nejlepší, protože je to prostě pás. Jako to bez zesporu. Ale podle mě Garmin měří jenom parasympatikus, protože variabilitu ti měří v noci. Že? No. Jo. Zatímco jako, to máš asi, ty musíš, že znáš to. Ty ráno se zbudíš, dáš si pás, ležíš, měří, pak staneš, měří teda sympatikus a pak si zase lehneš a měří jakože parasympatikus. No. Jako je možné, že to tak nějak jenom, myslím si, že to jako fakt jenom měří. Ale na základě toho. Ale to taky měří jenom vlastně na tom základu toho měření těch 14 minut. Jo, ne? Jo. A třeba klidová tepová frekvence, vidíš tam velké rozdíly, Oura a Garmin, protože vím, že to je nejčastější jako rozdíl napříč, nebo třeba máš SASy, ještě můžeš srovnat napříč jako všemi zařízeními, že prostě třeba některé zařízení měří v nižší frekvenci a ukazují třeba mnohem vyšší klidové tepy, než třeba zařízení, které měří každou vteřinu. A najdu to tady třeba přes noc? Jo, otevři si tepovku, tak máš přímo vidět tepovky a... To tady nemám asi. Tak si ho musíš přidat. On je novej, víš? Tak. Takže nevíš, jestli si víš. Jo, já jsem si říkal, jestli to nějak měří to. No, tak mě to tam přijde. Tak to se dozvíme posledně. Nicméně tepovka, na tepovce taky poznám piva. To samozřejmě. Jo? Jako, třeba s pivem se nedostanu pod 50 v noci. A když si nedám pivo, tak se dostanu klidně na 45. Mm-hmm. To je strašně poznat. Právě jako tady na stylové věci my ještě potom můžeme dodat jednu věc, protože ty kromě toho, že takom sleduješ, si říkala sám spánek, body battery, připravenost tréninku a tepovku, tak my jsme si všimli, že ty jsi takom docela zapálený do sledování dechu, že jsi na to takom jako hodně zaměřený, kde jsi to přesně uváděl, ale dokonce si absolvoval i kurz freedivingu. Tak proč zrovna dech, jako jak se s tomu dostal? Hele, dostal jsem se k tomu podle mě v nějakém podcastu s Jirkou Procházkou. Jsem mým zápasníkem. Na to potom máme taky otázku, protože tady máme potom, že ti zaujala cesta Bushida. Jo, Jirka je jako velký motivátor, ty jo, podle mě by to měl nějak uchopit. Tak co jsi tam našel? No. Teďkom vidím jako spíš tvoji cestu autem, než tepovku, ale máš puštěný ten dotykový displej? Máš. Tam je přímo ten souhrn. A klidovka, třeba můžeme jako se podívat. Souhrn za 7 dní, klidovku máš 53. Teďkom. Tak ještě než dokončíme dech a Jirku Procházku, tak se mrknu do apky Oura. A tam by to taky mělo být vidět. Proto mě zajímá asi jako nejvíc, protože my třeba, když srovnáváme hodinky třeba Garmin, tak on měří každou vteřinu. Pak srovnáme třeba hodinky Amazfit, který měří každou minutu a to je diametrální rozdíl. Je tam velký rozdíl. No, třeba u Garminu můžeme mít třeba 42 a u Amazfitu třeba 71. Jakože to je fakt šílený to rozdíl. Ono totiž záleží, protože když ti to změří tu minutu, když se zrovna hýbeš nebo někde seš, tak samozřejmě ti to vezme, že tvoje klidovka je prostě 80. A nebo prostě ty hodinky se ani nestínu jako pamatovat a změří prostě naprosto jako nadhodnocené čísla. Tak 50. Aktivity skoré, koukám. Teď všichni, co poslouchají podcast, jenom. Vážně se tam dívají do telefonu a hledají prostě jako makinovou typovou frekvenci. Ty vole, idioti! Víte, já takom zrovna běžím a chtěl bych jako něco poslouchat. Tak jo, 52 ukazuje za 7 dní Oura. No, hezky. Tak Garmin je 53. Ale pěkně ty, tak jo. Tak to je v tom případě ideální, no. Takže to měří jako fakt hezky. Protože já jsem to zvažoval, protože se mi to líbí, jelikož ty hodinky jsou... Mě třeba hrozně rozčiluje, že když ponosím ty hodinky, já třeba večer nemůžu spát. Nebo třeba tu tepovku člověk sleduje pořád, jakože vždycky třeba sedíš nebo ležíš a připadá ti, že nějak hodně bije srdce, tak se podíváš. Připadá ti. A řekneš si, tyjo, nějak prostě, než si jak byste se podíval, že to je tam nějaká vysoká tepovka, normálně, už se z toho takový jako nervózní, to se to ještě zvýší. A ta Oura je super v tom, že ty nic nevidíš. Nevíš, kolik je hodin, takže když nespíš, tak je to v pohodě. Nevíš, jakou máš tepovku. Já jsem jenom z tohoto důvodu nad tím vlastně uvažuji. Ale krásně se to zase ztrácí. Už jsem ho ztratil. Jo? A kde jsi našel? No, já jsem byl s Emčou, s kočárkem se šel, dával jsem jí nějakou broskev nebo co, byl jsem celý zasviněnej, tak jsem si u broskev takhle utřel. Ale asi na třech místech během té procházky. A přišel jsem domů a uradink nikde. To jsem říkal, dořiti, tyjo. Tak jsem věděl, kde se to dělo. No, tak jsem skočil do auta, vzal jsem telefon, zapsem apku, viděl jsem nepřipojenou a šel jsem.
pak skočilo připojeno, jak jsem viděl, že je někde poblíž a našel jsem mu zašlapaný v trávě. Hezky. A vydržel, tak jsme máme to. To vydrží hodně. Jo, mm-hmm. Jako jo. To jako, jo, no. A ty si vlastně platíš to předplatné, které tam je? Já jsem to tady říkal v té pauze, tam se zadala karta, ale nic se neodečítá. A oni říkali, že to nějak... Přílka. Oni, je to možný. A říkají, že to teprve nějak dodělají nějaký funkce před rokem, když jsme to kupovali. Mm-hmm. Že dodělají funkce a pak se spustí předplatný. Mm-hmm. Ale podle mě se nic neodečítá, nebo jsem si toho nevšiml. Mm-hmm. Takže nevím. No. Mm-hmm. Ale pojďme vlastně na další otázku, protože ty jsi nám položil... Ten jako... dech jsme nedokončili. Ten dech jsme nedokončili ještě. No a tak jsi tomu teda přes podcast Jiřího Procházky si říkal, že se dostal teda k dechu, nebo bychom to nějak zase nastolili znovu, jak to bylo, tak teda jak to potom pokračovalo? Hele, jako dech se vlastně řešil už u boxu, kde je strašně důležitý, protože tam každý začátečník třeba na sparingu nedejchá. Jo, protože jsi v nějakým jako pod tlakem, jsi ve stresu a zapomínáš dejchat, zakyselíš se a jako běžnej smrtelník po minutě sparingu lehkýho, kde se vlastně nic neděje, tak je úplně KO, jako fyzicky, ne, že by dostal na budku. Kolikrát ani se nemusíš toho začátečníka dotknout, on třikrát promáchne, ty mu uhneš, ale on nedejchá, úplně se totálně vyštěví a odpadne. Jo. Takže se dost tam řešil dech a dost se tam posiluje, dělá se nějaký kruháče a je strašně důležitý, kdy se nadechuješ, kdy vydechuješ a když je dobrý trenér, tak ten ti to vlastně vysvětluje. Jo. Viděl jsem, že to hodně řeší Jirka Procházka v nějakým tom Giria Gym, nebo jak se to jmenuje, v Brně, což jsou kluci, kteří se specializují na nějaký podle mě silově vytrvalostní trénink a hodně právě dělají dechové cvičení. Takže tam jsem o tom slyšel. A ten freediving, tam se to vlastně nějakým způsobem potvrdilo, ale to už je, já nevím, 5-6 let zpátky, podle mě, když jsem byl na tom freedivingu, kde jsem vlastně... pochopil, nebo tam ten dech je základ celého toho úspěchu, toho ponoru, že? Kde ty vlastně díky tomu dechu aktivuješ jakýsi princip savců, nebo jak tomu říkali, který všichni v sobě máme. Stává se to třeba, když se ponoříš, jak to říkali, obličej pod vodu, tak se strašně zpomalí dech. Samozřejmě přestaneš dechat, že? A tak dál. Ale myslím si, že to je i, že jakákoliv část v obličeji. Když se ponoříš celý a jen ti kouká v obličeji, tak se taky zpomaluje dech. Prostě při ponoření. A tam nějakým způsobem před tím ponorem provádíš nějaký joginský nádech, výdech. To znamená, dýcháš do břicha, do hrudníku a tady do těch pod klíčníma kostmo, vlastně tam je ještě nějaký prostor. A rozdecháváš to a pomocí nějakých dechových cvičení to celý aktivuješ. A stalo se to, že já jsem tam přišel a na začátku jsme si všichni lehli na zem a vyzkouší se, kolik vydržíš. Tak jsem vydržel, já nevím, 35 vteřin, něco takového, normální. Jo. A druhý den jsem vydržel 2 minuty 54 vteřin. Za den, respektive za večerní workshop, nebo odpolední, těch dechových cvičení, se dostaneš na 3 minuty a to tam byli kluci, kteří vydrželi 4. A jeden tam byl dokonce a toho po 4,5 minutách ten instruktor vytáhl z vody. Zaťukal na něj, řekl, hele, brzdí, kámo. Dobrý. Jseš dobrý, ale odsaď. Takže tam jsem pochopil, že ten dech je strašně důležitý. A ještě řeknu takovou vtipnou historku. Tam fakt jako se oblíkneš do toho neoprénu a je to úplně fantastický pocit. To ti přijde, že vlezeš jako úplně do jiného světa. Jseš celý v neoprénu, čouhá ti jen ksicht, lehneš do té vody, uděláš ty cviky. A úplně jako mně přišlo, jak kdyby zmizel čas a realita. Ponoříš se a jen ležíš, koukáš na dno toho bazénu, nehejbeš se, že jsi úplně uvolněný a běží čas. A pak už jsem jako nemohl, tak nějakým způsobem dokončuješ tu poslední fázi, že se držíš už jenom kraje bazénu a máš nějaký ty kontrakce, že jo, který tě jakoby nutí nadechovat se. Pak jsem se vynořil a mně přišlo, že jsem vydržel třeba minutu. Nebo co jako, on říká, 2,54. Víš, úplně zmizí části. Jo, jo. No a s dechem potom bývá často spojený třeba Wim Hof a víme, že ty se na něho nedíváš úplně ideálně. Nejsem úplně fanoušek hyperventilace, na tom není nic zdravýho. A myslím si, že už to bylo i prokázané a myslím si, že i kluci v Institutu moderní výživy probírali Wim Hofa a řešilo se, že prostě hyperventilace je špatná, protože já nevím, jestli víte, jak funguje ta hyperventilace. Je to něco, čemu se ty freediveři vlastně snaží vyhnout,
že to znamená, že ty do sebe dostaneš strašně moc kyslíku, ale nemáš v sobě ten oxid. A ten oxid uhličitý je tam kvůli tomu, aby ten způsobuje přeměnu toho kyslíku. On přenáší ten kyslík vlastně do krve. A když tam ten kysličník nebo ten oxid uhličitý není, tak k té přeměně nedojde a ty v sobě máš sice strašně moc kyslíku, ale vypíná ti to. Jo? Mm-hmm. Oni třeba řeší, když se vynořuješ, tak se nesmíš zhluboka nadechovat, když se vynoříš po tom ponoru. Že bys do sebe dostal strašně moc toho kyslíku a zároveň vydechneš moc toho, mm-hmm. toho, jestli jsem to teda správně pochopil, toho oxidu. A ono a dost lidí to vypne až po tom vynoření na ten vzduch. Ty prostě se vynoříš a musíš rychle dělat. Jo? Rychle nadechnout, rychle vydechnout, krátce, ale dostat ze sebe a dostat do sebe. Jo? Protože ty vlastně v sobě potom nemáš žádný kyslík a máš v sobě nahromaděný ten oxid. A na podobném principu vlastně funguje ten Wim Hof, ta metoda, že on vlastně překysličí ten organismus, odstraní ten oxid. A ten kyslík se nemá jak dostat do krve. Mm-hmm. A lidem přijde, že je to cool, že jo, najednou, protože je prostě piclej vlastně. Že? A není to jako vůbec zdravý. No, no a jaký je teda rozdíl? Protože když děláš Wim Hofa, tak taky vydržíš jako hrozně dlouho. Jakože zadržíš dech a třeba 2,5 minuty, pokud je jenom vytrénovaný, vydrží klidně 4 a víc, prostě tak jako fakt vydrží. Tak v čem je rozdíl mezi tím, co dělá ten freediver předtím, a tam teda, jestli jsem to pochopil, nedojde k té hyperventilaci a mezi tím, co dělá ten Wim Hof? To nevím. Vím, že vaši si mě nechal to minutu rozvádět otázku. Na férovku říkám, že nevím. Nicméně, co jsem četl, tak mám i tu knížku toho Wim Hofa. Mm-hmm. Ta jeho metoda je založená na hyperventilaci, což je přesně tohleto překysličení toho organismu a odstranění toho oxidu. Nevím, jak toho dosáhne Wim Hof. Prostě dřív se to dělalo, když jsme byli v pubertě, že jo, tak se dělali, jak se tomu říkalo, jak si dejchal, pak si zčupnul, pak si stál. Jo, jakože to za... A švihlo to s tebou, ano. A bylo to strašně cool, že jo. Tak to je prostě metoda Wim Hofa, jo. Na to není tak zdraví. Ono to musí být hlavně kontrolované, jako furt ten no, hof, jasně, takže... Jasně. No a děláš tady takom ty nějaké ještě dechové cvičení? Protože my jsme našli, že ty to máš ten dech jako docela se do toho... Jo, před spaním. Před spaním. Podle mě krásně usneš. Mhm. Je to takový to, že... Jaký děláš intervaly třeba? Jako, že to, co nebo fakt jak dýcháš, jako přímo ta technika? To. Hele, nádech, 1, 2, 3, 4, 5. Mm-hmm. Pak 5 minut držím a 10 teda minut. Pak počítám do 10. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5 držím a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 vydechuju. Aha, jo. Takže to je trošku jiné, než co má Garmin, protože Garmin má to relaxační, má 5, 5, 5, 5. To ani tak nevím. Garmin máš typicky krabicové dýchání, 5, 5, 5. Jo, že vlastně 5, 5, 5 nadechuješ, 5 držíš, 5 vydechuješ a 5 držíš. A to takhle jdeš furt okolo. Já 5 nadechuju, 5 vydechuju, teda 5 nadechuju, 5 držím, 10 vydechuju. A čet jsem, že dokonce někde mariňáci americký pomocí tady toho usínají. A proto to dělám před spaním. Jo, oni vlastně tam měli to, že se musí soustředit, tak se ti uvolňují vlastně ty končetiny a tak dále. Ono to zrovna včera jsem to četl. Jo, musíš začít od lícních kostí, přesně, jo, potom, obliče, potom od jazyku, jdeš, potom pravá ruka, levá ruka, pravá noha, levá noha a potom mysl. Jo, že vlastně takhle. A to, ale mě to udivuje, že to je takhle, ty děláš jako bez když to sám počítáš, řekněme, nebo nějak pocitově asi. No, mě to hrozně rozčilovalo, že když jsem to zkoušel jako bez hodinek, tak jakože ještě se soustředí na to jako na to jako počítání, jako jestli to je správně nebo ne. Ale samozřejmě, jako když si nastavíš tu frekvenci, tak potom jako jedeš trošku jako podvědomě. Ale to je právě skvělý, protože ty tím jako... Ty se soustředíš jenom na to. Ne? No přesně, jenom na to. Tam mě to třeba hrozně rozčilovalo. Jako, já jsem se chtěl jako vyrelaxovat. Ty ses do toho chtěl koukat na telku třeba. Ne. Rozumím. Já jsem se chtěl jako vyrelaxovat a teď jsem zavřel ty oči a teď jsem se musel soustředit jako na to počítání, mě to prostě rozčilovalo. Takhle jako když si lehnu, nastavím si to na těch hodinkách, na těch 5, 5, 5, 5, tak prostě je to super, že mi to zajebruje pokaždé, když mám jako buď to vydechnout, zadržet nebo se nadechnout, a mi to naprosto vyhovovalo. A mezi tím můžu myslet třeba, kolik dlužím na hypotéce ještě, že, a na spoustu dalších věcí. Ty hodinky jsou na to fakt skvělý. Jo. Ale snažím se jako vypnout i tu mysl. Každopádně, ale tak k tomu Jiřímu Procházkovi. Ty teda si už ho zmiňoval a říkal si, že by se měl živit tím, že by měl dělat motivátora. Neříkám, že živit, ale jako, že by si to měl nějak vytěžit ještě. On má obrovský know-how, který si získal nějakou jako vlastní cestou, že jo?
A myslím si, že by to mohlo nakopnout strašnou spoustu lidí jako k nějaké změně životní, no. Pozitivní samozřejmě. A co to by se líbilo konkrétně té cestě Bushida, kterou on jako dost proklamuje? Tyjo, všechno. Tak kdyby jsme vypíchnul pár těch bodů pro ty, ale... co to neznají, tak... My jsme... Včetně nás předpokládá. On to celý postavil vlastně na té knížce Kniha pěti kruhů od Miyamoto Musashiho, což byl nějaký starý japonský, ani nevím, jestli byl samuraj, válečník prostě. Mm-hmm. A on, ten Miyamoto Musashi se narodil, nějakým způsobem trénoval bojový umění, nebo jak se tomu tenkrát říkalo, nebo prostě boj s mečem, s různýma zbraněma. A začalo se mu dít to, že kdykoliv se s někým utkal, tak ho zabil. Už někde ve 13 letech zabil nějakého prostě mistra nějaké školy. Jo, teď si vymýšlím, ale prostě tím principem to šlo. A zabil jich tolik, že zjistil, že to asi jako není dobrý zabijet, protože byl tak dobrý, že tam ta pravděpodobnost byla velká, tak vyměnil meč za bambusovou hůl, se říká. A při prvním dalším střetu toho frajera zabil tu bambusovou holí. Takže se to trošku minulo účinkem. A tak nějak to bylo, jako už se nepohodu. Nicméně výsledek tady toho je ten, že ten Miyamoto Musashi vlastně došel k poznání toho, že je tak dobrý, že už dopředu ví, že toho soupeře zabije. A on došel tak daleko, že poznal dopředu, že by mohlo dojít k tomu střetu, a on se tomu střetu vyhnul, on si ho přehrál hlavě, věděl, jak dopadne, vyhnul se tomu, čímž jakoby zvítězil nad tou situací a vůbec nikoho nezabil. Mm-hmm. Jo? A tady k tomu poznání on jako potom sepsal nějakou knížku, že jo, kde popisuje ty principy toho, jak vlastně k tomu docházel, a už jsem to čet strašně dávno, nebudu vám o tom vyprávět, nepamatuju si to úplně přesně. Jo? Nicméně ten Jirka Procházka na tomhle má vlastně založený ten svůj životní styl, že jo? Kdy on někdy v mládí byl prostě diskotékový bytkář a dělal průsery a tak dál, a jak on někde říkal, prostě chtěl být ještě lepší v těch bytkách, tak začal chodit na nějaký tréninky thai boxu nebo čeho v té době, a hrozně ho chytli ty tréninky a jako takový, a potkal se tam vlastně s tím svým trenérem Jardou Hovězákem, který mu daroval, že, tu knížku Kniha pěti kruhů, která mu jakoby otevřela oči a zjistil, že ta cesta, na které byl, úplně nebyla dobrá, ale bavil ho ten boj a tak dál, a prostě došel k nějakému jako sebepoznání, nebo jak bych to řekl, nebo došel, dochází, to je podle mě nekonečná cesta, že. Ale našel vlastně tu cestu, jako, kterou se chce vydat a kým chce vlastně být, že? Což strašná spousta lidí neví, ráno stane, jdou do práce, a večer vlastně nevíš, ani proč to dělá. Takže mně se na tom líbí to, jak on o tom umí vyprávět a jak vlastně z toho gaunera se stal jako uhlazený gauner. Takový čestný gauner. Čestný gauner, ano. Gauner na úrovni. Gauner na úrovni. Takže přes Jiřího Procházku takhle, jo? Jo, jako on je fakt hodně inspirativní člověk, s tím já jako souhlasím, ale si myslím, že teďko hodně, že protože přišlo mi, že v jistou dobu se teďko hodně začaly prosazovat ty bojové sporty, ne bojové umění, jako spíše bojové sporty. A najednou se... Jsi umělec nebo sportovec, ale to už jsme probírali. Když jako... umělci zpívají třeba, tak, a každopádně, že myslím, že potom jako s tím je spojený spousta jako problémů, že když se tom zhledne, jako někdo to třeba nemá úplně jako srovnané v té hlavě a tak dále, tak je zase super, že si myslím, že on zase nastolil jako tu další rovinu, tu hlubší, a to je, že by ti lidi tím měli jako uvažovat trošku jinak, že to prostě není jenom o tom se potkat v kleci a mlatit do sebe hlava nehlava, ale že to jako má něco hlubšího. Takže tam se přijde, že i to jako třeba mladší generace nebo i současné, koneckonců i starší, jako ukazuje takhle tu správnou cestu. Ale když se takovýhle člověk, který to špatně uchopí, dostane na ten trénink potom, tak většinou dostane na budku, protože si to představuje, že to nějak je, a ono je to celý jinak. Jo? Ten Jirka někde říkal teďka v nějakém podcastu perfektní věc, že by teďka lidi měli jako se dostat do fáze, kdy zapomenou na to, že je to nějaký bití se navzájem do hlavy, ale že je to jenom vlastně výsledek nějakých úkonů, nějakého tréninku, nějaké disciplíny a nějaké mentální přípravy. A je to vlastně takové jako mistrovství tady toho, jak ty konáš.
A to, že je ten, to, že je na konci ten boj, to je jenom nějaký výsledek, který ti ukáže, jak moc dobrý jako v tom seš. A nejde tam vlastně o to vůbec toho fréra nějak zranit nebo zmlátit. Jo. Myslím si, že je to takový předsudek, který prostě ty lidi jako vidějí. A většinou třeba ty lidi všichni znají Carlose Vémolu, který dobře, OK, skvělý zápasník a tak dál, ale chová se hrozně. Jako, jo. A o tom to MMA není, ty bojový sporty, vůbec. Jo. Je tady spousta jiných sportovců, kteří jsou úplně fantastický borci. Vy jste teďka o víkendu měl zápas v UFC. Teď jsem zapomněl jeho jméno. Jeho přezdívka je Wonderboy. Steven... On vyhrál, ne? Teď jo, vyhrál, tyjo. Vyhrál, já jsem blbej, teď mě to úplně vypadlo. Jak ale nevím, jak se jmenuje, já jenom Steven vím, že vyhrál. Wonderboy... Steven Thompson. Thompson, jo. Steven Thompson. Hej, to je boží týpek. Jako. Má skvělý YouTube kanál, kde dělá různý výzvy, soutěží třeba s kulturistou v různých disciplínách. Má školu, dětskou školu karate, prostě dělá spoustu věcí. Jack Black, teďka se s ním začal kámošit, že jo, protože on má přezdívku Wonderboy a ten naše SD, kapela Jacka Blacka má písničku Wonderboy a on nicky nastupuje a po zápase mu Jack Black volá přes FaceTime. Prostě. A je to jako strašně cool týpek, který vůbec jako mu nejde o to někomu ublížit, nebo prostě být nějaká guma, která si koupí lva, vole, nebo já nevím co, jo, nebo krokodýla, vole, nebo něco takového, jo. Myslím si, že na ten sport se prostě dá koukat úplně z jiný pohledu a myslím si, že lidi typu Carlos Vémola tomu nedělají vůbec jako dobrou reklamu, jo? Protože o tom to není. Ale tak to máš i v jiných sportech. Prostě každý fotbalista není guma, jako je Limberský. Jo? Jsou i chytrý. Jako, jo? A je to taky nebezpečný sport. Jo? My jsme chodili na box a vždycky jsme říkali, ty vole, já bych v životě fotbal nechtěl hrát. Já bych tam tu hlavu do toho výkupu nestrčil, jo? Abych hlavičkoval. Jo? Musí bomba jako blázen. Já jsem fotbal, ano je. Takže je to jako, ve všech sportech se najdou prostě gumy a ano. Najdou se prostě chytrý sportovci. Souhlas. Jo, to rozhodně. Každopádně, souhlas. Asi se můžeme přesunout. Teď dneska vybírám všechny otázky, že? Tak klidně pokračuje. Každopádně, podcast. O tom jsme se ještě dneska nebavili. Ano, plnou verzi podcastu Makejvola si můžete koupit na piki.cz za 49 korun. Vyjde to před Vánocemi, tohle? Nevíme ještě. My ještě uvidíme, jestli si to necháme jako nějaký takový svátkový speciál. Sváteční speciál, ne svátkový. Tak když tak na Silvestra si to taky můžete koupit. Takže jo. Dá se tam koupit předplatný ještě, prosím vás, na 3-6 měsíců a dá se to dát jako dárek k Vánocům, anebo dárek k Silvestru, anebo jakýkoliv jiný dárek. To může být na nový rok, novoroční předsevzetí, že jo, protože tam jsou samozřejmě sportovci, inspirace, aby to motivovalo lidi, inspirace, hubnutí a takové věci. To je přesně ta věc, kterou můžete poslouchat ve sluchátkách, když budete 2 dny v té posilovně a přesně pak už nikdy víc. Nebo při těch dechových cvičení, se mi vrujou hodinky. Takže piki.cz. Tohle říkám hrozně rád vždycky. Píše se to picki.cz. Jo? Nezapomeňte na to e. Protože picki.cz vidět nechcete. Jo? Jsou tam taky fantastické věci, ale... To jsou jiný stránky prostě. A mají tam taky předplatné? Samozřejmě jsem se díval, ale... OK, tak... Tak tomu podcastu, hele, základní otázky, jak ti to napadlo vůbec jako udělat podcast, protože ty sám vždycky sám sebe tak nějak říkáš o sobě, že jsi jako hobby běžec, nebo že jsi jako vždycky byl a najednou prostě si udělal podcast, tak co tě tomu přivedlo? No, já jsem chtěl podcast udělat strašně dlouho už, ještě když nikdo nevěděl, co to je podcast, ještě když podle mě podcast byl jenom v iTunes, ne, nebo jak to bylo, ale pořád jsem nevěděl, jak. A věděl jsem, že ho udělám skvělej, protože prostě rád melu blbiny, že jo? A povídám si s lidma, jak jsem si říkal, mohla by to být docela zábava. Moje paní vždycky říká, ty vadyť půlka z toho, co jsi řekl nebo napsal, vůbec není pravda. Jo? Říkala, ale znělo to skvěle, ne? Takže mě bylo jasný, že by to mohlo mít úspěch docela. A pak jsem, tuhle historku už jsem taky podle mě říkal u mě v podcastu a já ji řeknu, pak mě zavolal Patrik Kincel, ten MMA zápasník, že bych chtěl dělat podcast a on věděl, že já jako točím nějaký videa a tak dále asi. A jestli bych mu s tím jako nepomohl, že nějakou kameru a to.
Tak já jsem říkal, jo, super, mě to taky zajímá, tak jsem za nima dojel. K tomu se váže skvělá historka, kdy... Slyšeli jste ji? Asi spíš ne. Kdy on říká, sejdeme se tady v Pardubicích na nějaké adrese a já, a co tam je? A on, tam je nějaká firma, ale to není označení, oni nechtějí, aby je někdo našel. Ty, co to je za firmu, ne? Tak jsem přijel a čekali jsme na nějakého kluka, který nám měl otevřít nějaký to studio, jako, a přišel borec, potetovaný takhle v obličeji, ne? A ty, kdo to je, ne? A Patrik to točí s Kvápou, že, s tím druhým zápasníkem. A Kvápa říká, no, to je taková kapela, ale to je pro mladý, to ty asi neznáš, ne? Paťa stejně tam protlevil. A to byli borci z Milion Plus. A my byli v jejich zkušebě. Hezky. A přišel jeden z nich, já nevím, kerej. Úplně pohodovej týpek. Akorát byl prostě celý skerovaný. Tak jsem se tam s ním chvíli bavil. Vůbec se nevěděl, kdo to je. Natočili jsme podcast, byl to strašný pruser, kamera se vypla a tak dále, jo. Ale měli první epizodu, já jsem pak přijel domů, koukl jsem se, že Milion Plus mají ty vole, 500 000 followers na Instagramu a zjistil jsem, co to je zač. No. Kvapa měl samozřejmě pravdu, to ty neposloucháš. A tam jsem viděl, jak je strašně jednoduchý to natočit. Jo. A pak jsem vymýšlel, jaký hosta a co. A říkal jsem si furt mikrofon a já nevím co. A pak mě pozval do podcastu Honza Homolka, Fair Play Thinker podcast, který dělá taky bojové sporty, ale točí podcasty i s různýma jako zajímavýma lidma. Mimochodem Paťas má taky podcast, že jo, Fight and Talk, a taky tam nemá zápasníky jenom. Měl tam třeba pornoherečku, to byl jako fantastický díl, to si puste. A jakou jsi nám nesla? Neznám, teda nesleduji, neznám. Nemáš subscription, jo? Ne, jako Patrik má taky skvělý podcast. No, ale Homolák mě pozval do toho svého podcastu, který jsme natočili v autě, natočil to na GoPročko, měl mikrofon za 3 táci nějaký postavený na stolku. V tom autě táta šel z toho pornohrečku? Ne. Ten... Ale už jsem se ptal, jestli to není to slavný fake taxi. A natočili jsme podcast a já jsem si řekl, to bylo někdy před Vánocem, ale jsem si řekl, tak vole, jdu do toho, už nebudu šít hovadiny. Pozval jsem Roberta Krupičku a Palonce koho jinýho, že jo, na první podcast. Robert přijel a říkal, vole, za 4 hodiny musím odjet, musím být doma, tak pojďme na to. A já, ty jo, jsi zbláznil, to neuděláme za 4 hodiny. No a natočili jsme první podcast na GoPročko, bez mikrofonu, prostě na hulváta. Bylo to úplně šílený, říkal jsem si, kašlu na to, to se nepovedlo. A druhý den mě psalo strašně moc lidí, kdy bude další díl. Že to bylo dobrý, no. Takže takhle vznikl podcast a tak jsem se k tomu dostal. A myslíš, že tě to právě jako odpalilo, že jsi už znal dost těch men z toho běžeckého světa či jiných sportů? Jo, říkal jsem si, že kdyby se to rozjelo, tak by asi nebyl problém pozvat jako téměř kohokoliv, že, z těch sportovců. Takže jo, jako viděl jsem tam nějaký potenciál. A to jméno, Makej Vole, to vzniklo. Makej Vole? Že to jsi říkal? Ty jo, na tom prvním Runsport soustředku, kde vlastně jsem se seznámil s Robertem, tak mě někdo napsal prstem do sněhu na auto Makej a Robert k tomu dopsal Vole. Jo. A někdo to vyfotil, dal to jako na Facebook a pak na mě všichni začali na závodech řvát Makej Vole. A bylo. A byl to takový jako, je to takový lamač ledů, jo. Že ty lidi mě dost často znají, že jo, na těch závodech nebo na horách, já neznám je. A ty lidi většinou, když potkají někoho známého, tak jim blbý mu něco říct, ale jako hrozně by chtěli, ale vlastně nevědět co. Ale tady je to strašně jednoduchý. Že? Takže tady to Makej Vole, Makej Vole. A všichni se zasmějou a je to prostě boží situace. Jo, tak a řeknu ti, že já jdu třeba na Lysou a potkám tunu lidí, mě třeba 10 lidí neznámých cestou na Lysou, prostě v týdnu, mě řekne Makej Vole. A je to jako hrozně hezký a všichni z toho mají radost. Jo. My máme blbou hlášku na tohle. Jako co myslíš? No, mě říkají vždycky ten správný čas je teď. Jak to? Tak my to říkáme na konci každého videa, na konci každé recenze. Ten správný čas je teď. A mě vždycky, jo, to je ten správný čas je teď. Tak to je taky dobrý. No to mě zajímalo tvoje dcera. To umí Makej Vole? Kdy se to naučila říct? Ne. MČ je teďka rok a půl a ještě má takový neandertalský jazyk. A teďka říká fantastickou věc. Ona doteď říkala poď, jako podívat. Ne? Tam poď. A teďka jako to podívat říká a zní to něco jako prdel. Jo? Teď jsme byli u tchýně a říká tam prdel. Že jo? A tchýně tak na mě kouká. Jsem říká v klidu, to znamená podívat se. MČ ještě neumím. Okay,
A máš třeba teď ještě nějaké plány, kam to posunout, tu tvorbu? Jakože řekněme, že by se trailer nebo Maki Wall posunul ještě třeba na vlastní závod, nějaký speciální hosté nebo něco takového? Máš ještě nějaké plány? Hele, mám nějaké jako nápady, no. Nevím, jestli je tady... Chci, záleží na tobě, nemusíš samozřejmě chci, říkat. Nemusí být nic. Mám tunu nápadů na videa. Mm-hmm. Na natáčení videí, jo. Mm-hmm. Ale musím... Já to vždycky jako rád dělám, až to je stoprocentní. A musím k tomu nějakým způsobem dozrát. Jo. Mm-hmm. Mám tunu nápadů na nějaký trasy, na nějaký projekty, které se týkají tras, na nějaký videa ze závodu, mm-hmm. prostě na natáčení závodních tras. Hlavně si myslím, že by mohlo být zajímavý. Protože znám spoustu těch závodů jako v zahraničí, buď jsem to běžel, anebo jsem tam byl někde, třeba ze Gama, mm-hmm. a bylo by hustý vlastně natočit tu trasu tak, jak jsme točili třeba s Peťou Bršou B7, tak natočit třeba ze Gamu, nebo Livinho mm-hmm. s kameratou, mm-hmm. nebo Limoné Skyrace, nebo něco takového. Mm-hmm. Ty lidi tam dost často chtějí jet, ale jako nevědějí, jak se tam vlastně dostat, jak se tam přihlásit a kde tam budu bydlet, že jo? Mm-hmm. A jak ta trasa vypadá a tak dál. No. Takže z toho by se dali natočit perfektní reportáže, mm-hmm. ale je to hroznýho času a peněz a tak dál. No. Takže jako předpokládám, že se třeba rozjede víc podcast, který dneska už se zaplatí, mm-hmm. nějaký náklady a něco, dejme tomu, zbyde, tak předpokládám, že se to rozjede a vezmu prachy, které se z toho nestřádají a začnu dělat něco takového. No. Mm-hmm. Takže takový trail hunter. Bajkovém jo, světě. Trail Hunter je skvělej, ano. Takový Trail Hunter. Ale ne tak, jak to dělá on je hrozný Mirek Dušin, že? Jo, to je jo, fakt. Ne, sympatiák, ale on je takový jako hodný a to chybí tomu koule, ty jo. Mně to právě přijde, že to je takové suší, no, jo. Trošku, ale jako já ho mám rád, já se na něho jsem tam ale možná, možná jako to je ten jeho trademark, že jo? Ano, to, jak to ano. Nemá ty koule a je to v takovým jeho jako rytmu pohodovým. No a hele, ještě taková... Já ho chci pozvat do podcastu, jo? Nezvěte ho hlavně. Sakra. Teď se strhne boj. No, my jsme to chtěli zrovna. Ano. Jo. Ale ještě taková právě otázka na tělo. Můžeš, nemusíš odpovídat. Co považuješ za svůj nejlepší podcast? Tyjo, nejlepší podcast? Bacha na odpověď. Vy jste byli u mě v podcastu. Ale mě strašně baví Ondra Ježek, mm-hmm. což je ten týpek, co projel, že jo, na kole z bazaru Evropu a teďka vlastně West Coast celý. Mm-hmm. Tak Ondru Ježka jsem si sám pouštěl svůj podcast už několikrát v autě a vždycky se tomu zasněju. I jeho hlodům, i mým hlodům. Ondra Ježek mě baví a nevím, všechny, jako všechny jsou něčím speciální. Mm-hmm. Taková diplomatická odpověď. Ano. Zdenda Hruška, perfektní, že? Ano. Prostě ano. Se Zdendou bych si mohl povídat až do Aleluja. To je fakt. S Paloncem to samý. Prostě to. Chci teďka vánoční speciál s Paloncem zase natočit. A poslechl jsi někdy takovou nedávno úplně ten první podcast na GoPročku? Ne. Jen ne, tak z zajímavosti. Ten se mi nepoved a nechci ho slyšet. Ne? Jako, nejsem že bys se jako tak styděl. Jako, no, nejsem s tím spokojený. Bylo to takový tápání. A tak. A jak bylo to odpálení prostě něčeho? No, když se podíváme no. na naše první video, tak to taky nebylo nic jiného. No, jako, tak jestli to někam posunul. Ty tady nás krásně svítí světla. Tam na nás taky krásně svítil tady ten ring. No, ten je původní. No a třeba Katka Neumannová, tu bychom se mohli těšit, nebo ona, že by tam byla? Já už jsem se s ní domlouval nějako, jenže ona tím, jak je daleko, tak to musím nějak naplánovat. A já jsem se s ní pak domluval, že jako naložím holky, paní a Emču a pojedem tam třeba někdy na víkend nebo něco mm-hmm. takového. A je to takový, já ani nevím, na co bych si jí vlastně jako ptal. Já mám spoustu tipů na hosty, ale je to jak s tím videem. Potřebuji k tomu dozrát, potřebuji to mít fakt nachystaný a nerad to dělám, že někde jako se rychle s někým domluvím a jedu. Už jsem to taky někde říkal, mám spoustu lidí předdomluvených, ale prostě chvíli to trvá, než si mm-hmm. to v hlavě mm-hmm. jako sesumíruju a chci vždycky, aby to mělo nějaký příběh, aby to mělo nějaký dobrý začátek, aby to mělo nějaký dobrý závěr. A u té Katky jako to ještě nemám v hlavě. Mm-hmm. Ona má samozřejmě spoustu zážitků. To tam je asi nejlepší to, že ty na spoustu těch otázek mm-hmm. uznáš odpověď. No, proto se třeba vždycky vyhýbáme jako třeba nějakému bavení se s hosty ještě předtím, jako než spustíme no, kameru. Přesně. Protože potom si řekneš tolik věcí, a nebo se na to chceš odkázat, nebo to bylo fakt vtipné, ale už si to prostě neřeknete, protože by to bylo opakované. A ty asi u té Katky máš ten problém, že ty jsi s ní byl v té zlaté době,
doslova za té doby vlastně, tak prostě na spoustu těch otázek, co položíš, tak nebudeš vědět, co ti řekne, což potom jako není, což tam ta energie... Jako jo, na druhou stranu by mě zajímalo třeba spousta věcí ohledně tréninku z té doby, protože jsem kolem těch tréninků jsem se motal, ale měl jsem nějakou práci a zodpovědnost a úplně jsem nevnímal, co dělají a proč to dělají a tak dál. A dneska, když si vzpomenu, jako co se dělo, tak by mě vlastně zajímalo proč, protože vím, že s náma jezdil doktor Bolek, který ho trénoval Kulhavýho a tak dál. A doktor Bolek s náma jel na 2 týdny nebo na 3 do Mořice a měl sebou za 1,5 milionu nebo za kolik 3 krabice a ty dal na pařez do prostřed lesa a bral jí krev a něco s těma krabicema dělal, jo. Dneska už bys to podle mě tyba, udělal telefonem, to, co on tam dělal. Tak jako, je tam, laktát, ne? Nebo něco je, možná? Asi, no jasně, laktát určitě, ale nevím, co tam přesně měří. A oni na základě toho hnedka upravovali ten trénink. Takže je tam taky pár věcí, které by mě zajímalo. No. Vždycky tam musí být něco, co nevím. A musíme to zajímat. No. Vy třeba s Tomem Petrečkem byl perfektní podcast, kdy fakt mě zajímalo strašná spousta věcí ohledně těch horolezců a nikdo se na jich na to nikdy nezeptal. Jo. Jako kam chodíte chcát, tyva, když tam jste týden v tom stanu a venku je vychřice. Jo. Jo, můžeš ho vůbec vytáhnout ze stanu, nebo víš, takový jako praktický. Hezky se říká, proč se nikdo nezeptal. A kam chodí chcát? Není na to jedna strana stanu náhodou? Ne, to tam bylo, ne? Oni mají lahev jako s nějakým hrdlem. A normálně chčijou to. A já jsem mu tam na konci podcastu říkal, a jakou máš lahev? A on říkal, já mám lahev s hodně širokým hrdlem. já mám neslyšel. Zavařovačku. Tom Petreček je skvělý týpe. A ten hnedka pochopil, tyvo, který si jenom to nejá, co má říct. To bylo jako sranda. Tom je skvělý. Tak každopádně, ale ty děláš prostě hromadu projektů, točíš se okolo spousty věcí a zároveň točíš spoustu věcí, takže takové docela vtipné. Tak jaký je vlastně jako tvůj sen? Protože je v tom docela těžké se zorientovat, nebo už si žiješ svůj sen? Jo, já jsem měl nějaký cíl, který jsem v rámci toho trailrunu překonal už dávno, už jsem to taky někdy říkal. Já jsem si vždycky říkal, dobře, běhám, dělám nějaké aktivity, tak bych chtěl, aby se mi zaplatilo, dejme tomu, v oblečení, boty a tak dál. Protože děláš nějaký recenze a ze začátku jsem toho dost kupoval i. No a to už jsem nějakým způsobem překonal a abych řekl pravdu, tak teďka přemýšlím, jak to uchopit třeba poslední rok, protože podcast se neuvěřitelně rozjel. Začal být drahý pro mě, protože jsem musel točit další a další a další. Musel jsem koupit nějaké vybavení, začalo to být drahý, začalo mi to žrát čas a tak dál. Pak jsem si říkal, že se na to vykašlu, ale v tu chvíli začalo psát strašně moc lidí a pozvi tam toho a to by bylo dobrý. A tam to bylo perfektní. Tak jsem v tu chvíli jsem to překlopil vlastně na ten Patreon a potom na to Piky. Když jsem řekl, dobře, tak to risknu a zkusím to udělat takhle, takže teďka je vlastně půlka podcastu je free a celý podcast je za 149 kaček měsíčně na Piky nebo na Patreonu. Radši si kupujte Piky. A na Piky je vlastně i videoverze, i zvuková verze. Má to tu výhodu, že má RSS-ko, to znamená RSS-ko si načteš do Apple Podcast appky a ve chvíli, kdy to máš zaplacený, tak se zobrazuje nová epizoda tak, jak bych ji vydal normálně jakoby na free verzi. Mm-hmm. Na Spotify to bohužel nefunguje. Spotify nepodporuje RSSK třetích stran. Jo. No, tak přes Anchor vlastně nevidí, že? Mm-hmm. A ten je jejich teoreticky. No, ten je jejich. No. No, ale ten, ale jde o plnou verzi, víš? O paywall. Jo, jako. Chápu. Jo. No, takže jsem spoplatnil plnou verzi podcastu a i tak to jelo dál. A ten podcast vlastně za poslední rok, co to je spoplatněný, tak vyrostl, teďka to ukazovalo o 72% poslechovost, což je brutální číslo. Jo? Takže i tak to roste. Včera mi někdo říkal, a nešlo to do kopru, když to jako to, jo? Když je jenom půlka zadarmo. Jsem říkal, naopak, jo? Se rozjelo ještě víc. No takže tohle je nějakým způsobem teďka zastabilizovaný, já to mám nějak zaplacený, dobře, jsem o 2 nebo 3 klienty jako... Mám míň v práci, na druhou stranu mi to zamázne tohleto. A teď přemýšlím, co dál. No. Takže dál, no dál by takže se máme těšit ne, na co. Dál, no určitě, určitě. Jo. Dál by mohly být nějaký ty videa a tak dál, ale hodil by se ke mně třeba někdo, kdo by mě s tím pomohl, protože mám strašně moc nápadů na obsah, ale ten někdo za to chce prachy a já ty prachy na něj nemám. Jo. Nevím, nevím. Prostě musím to vymyslet.
OK, my vždycky ještě na konci podcastu máme takovou klasiku a to je, že se vždycky každého zeptáme, jestli má nějaké moudro nebo cokoliv, co by tak jako řekl. Makej, vole. OK, nebudu se zpitvávat. Ale makej, vole, moudro, který se hodí úplně na všechno. Když nemůžeš, tak makej, univerzálka. Vole. Když jsi na tom dobře, tak stejně makej, vole, protože bys na tom mohl být hůř, že jo? A já mám takový nějaký flashback, jsme se o tom už nikdy nebavili. Staritně s tím makej, vole, že to i jako se hodí jako nějaké moudro do našeho podcastu, jak jsme byli u tebe, ale možná to máme. Jako makejte, volové, možná. No, že tam bylo dělejte nic... to trošku líp, než to děláte. No, no. Ne. Tak jo. Hele, tak mimochodem, kvůli makej, vole, ještě řeknu tu historku, že jo, tak mě nezařadili do toho seznamu olympijských... Olympijský tým má seznam sportovních podcastů a mě tam nezařadili... Protože v názvu je vole. Jo. Mě napsal šéf té jejich komunikace, že se omlouvá, ale že by to mohlo narušit jako vývoj mládeže. Ty vole, oni neznali slovo vole do teď. Jako kdyby jsi tam měl třeba, dobře, budeme prostě jako ale makej pičo, tak to pochopím, ale no. Makej vole. Ale je tam podcast, který se jmenuje Puk pak pivo. Puk pak pivo? A to je jako, že by jde s pivem, jo? OK, že jo, na pivo. Ale makej, vole, to jsem říkal, to by mě zajímalo, co by vám na to řekl zátopek. Olympijský sport jsou stejně volové. Takže tam nemůže být makej, vole. Ano. Nebo se může potom odkázat, že to není mířené jako na člověka, ale jako třeba na zvíře, pak už je to slušné vlastně. Ne? Ano. Jako, že... Tak já jsem hnedka vyjel tenkrát výpis z Wikipedie, co znamená vole. Oslovení vole a proč se použije historicky a tak dál. Že jo? A bylo tam úplně fantasticky zdůvodněný. A Blahout s Čehovečka mi napsal, že to je slovíčkaření a že na to vůbec nebude odpovídat nebo něco takového. Myslím si, že byl až zbytečně moc profesionální. Nicméně je to dobrý borec, svou práci dělá dobře, ale někdy až moc dobře. Jenom vidím tu odpověď na konci mailu. Vidím, že máte hodně práce, tak makej, vole. Vy vole. Tady každej sere. Vy vole, no. Ano, vy vole. OK, hele, tak moc děkujeme, že jsi k nám zastavil tady až ze Svitav a myslím, že to bylo velice fajn a myslím, že jsme právě překonali rekord, co se týče délky podcastu. A těch otázek by bylo ještě víc a víc a víc. Bylo by ještě víc ale... a víc. Už se ptejte, ne? Já jsem zrovna chtěl říct, že to bylo nějaký krátký. A však jsme už tady, tyjo, pojď, kolik jsme tady? Dvě a půl hodiny jsme tady. Jak by řekl klasik, už přetekáme do basketbalu. A myslím, jak by řekl takový Jeremy Clarkson, s touto bombou to můžeme ukončit. On ten bomb šel. OK, hele, ještě jednou děkuji. A nebo jak říkáš ty? Ten správný čas. Ten správný čas je teď, ty vole. Ten správný čas skončit je teď. OK, už si z něj nechá vytetovat. Hnedka vedle kotvy. Kotvu má von. Ježišmarja. Takhle jsem zavtipkoval před Lou Gregorovou, jestli má kotu a ono říkal, jo, mám dvě, jo, jednu tady. Tak nic. No. OK, hele, moc děkujeme, že jsi zastavil, já si myslím, že to bylo velice fajn a pokud nás takom vy posloucháte, tak budeme rádi, že nás podpoříte jakým tlačítkem, které máte v okolí toho rámečku, na který se zrovna díváte, ať je to na YouTube, nebo na Spotify, nebo na jakékoliv jiné streamovací službě. U nás je to fakt všechno, tak se mějte hezky a čau, čau. Mějte se hezky, čau. A já díky za pozvání a kupte si tričko makej, vole. ty s těma reklamama. Ti to vystříhneme všechno.